Dámy a pánové, chlapci a děvčata, bratři a sestry, soudružky a soudruzi. Prostě zkrátka všichni, ať máte jakýkoliv názor, ať jste jakéhokoliv přesvědčení, víry, čehokoliv vás napadne. Já jsem přemýšlel, co ještě z tebe vypadne. Já jsem přemýšlel, jestli můžu ještě něco dodat, ale nakonec jsem si řekl, že tímhletím radši budeme končit. Každopádně vítejte na dalším streamu na kanálu Témno a záhady. Vidíte už teď, že tady někdo chybí a někdo přebývá naopak. Chybí tady náš kolega Martin a místo něj je tady... Já jsem přemýšlel, jestli máme zatleskat, nebo jestli ne. Můžem, samozřejmě, jestli nás to těší. Zatleskáme Martinovi. Ano, okay. Zatleskáme Martinovi, výborně. Ano, děkujeme mu, že tu není. Já právě proto jsem se jako zarazil, jo? A je tu vlastně náš úplně první host, kterým je Jarda Drábek. Jardo, vítej. Zdravím vás, ahoj. Tam ukážu přímo, máme na něj kameru připravenou. Ano, přesně tak. To je on, přátelé. Prohlédněte si ho, budete mít ještě šanci během dnešního večera. Pokud byste nevěděli, kdo je Jaroslav Drábek, tak už jsme ho označili vlastně v názvu tohoto streamu za českého lovce duchů, což tak zhruba odpovídá vlastně, to asi můžem říct. Nebo máš nějaké jaksi bližší pojmenování, nebo radši něco používáš, neoznačuješ se za lovce duchů, ale dejme tomu za něco jiného? Děláme řešení paranormálních jevů, to znamená, že hledáme vždycky podstatu a příčinu, proč se něco děje a snažíme se pomoct prostě. Dobře, takže ti máme říkat řešitel paranormálních jevů, to zní trošku divně. Ale dobrá, Jaroslavce, abychom mu říkali řešitel paranormálních jevů, proč by ne, budeš ti to přáno. Když to, můžeme to změnit, jo, během večera, žádný jo, problém. Jo. Každých pět minut třeba to můžeme. Každých pět minut můžeme tohle to měnit. Jinak, abyste měli trošku představu, tak Jaroslav Drábek je, já to mám tady na papíru, jo, protože si to pochopitelně nemůžu pamatovat všechny tyhle věci, tak abyste jako si nemysleli, že tady jenom leží něco tak, ne. Z toho to budu číst teď trošku, jo. Je zakladatelem skupiny EPRV 777, což je, ten název znamená European Paranormal Real Voices, ale nevím, co znamená 777. To je ochrana. To jsou tři sedmičky, to je Otec, Syn, Duch Svatý. Takže svatá trojice. A proč sedmičky? No, protože sedmička je to důležitý biblický číslo právě. Takhle, jo. OK, k tomu se možná ještě dostaneme. Ale dobrá, tak už aspoň vím, co znamenají ty tři sedmičky. Jinak, pokud jsem správně pochopil, tak Jaroslav se vlastně těmhletěm činnostem dostal tak jako velmi, velmi zajímavě postupně přes babičku kořenářku, přestože on sám se rozhodl být chvilku babičkou kořenářkou, nebo asi ne babičkou úplně, ale o bylinky se zajímal a zajímá se stále. Zajímám, teprve 30 let. To je ještě krátká doba. A je skoro bez praxe vlastně. Přesně jako, tak, ano, o čem bychom hovořili. Potom v jeho historii opět zafungovala babička, která varovala před zdravotními problémy syna. A tam začíná ten zájem vlastně tvůj o podobné věci, tady paranormální a tak dále. Ten úplně prvotní moment. Ten prvotní ne, protože to potom přišlo až v roce 2005. Jo, v roce 2005, kdy vlastně jsem se skontaktoval se skupinou TAPS, jo, z Ameriky, a protože mě zaujal vlastně jejich přístup, jo, protože začal běžet ten seriál Lovci přízraků, jako první u nás, že na nějakým kanále, teď nevím, co to bylo, jo, jasně, přesně, ale začalo to v té době běžet jako taková novinka, no a začalo mě to zajímat, tady tohleto, ta oblast. Tak přes kamaráda prostě jsem jim zavolal a řekl jsem, že bych chtěl něco takového dělat. Jo? A bylo mě řečeno, že teda dobře, ale že nemůžu být, jako se stát jejich jakoby členem, že? Protože za tu velkou loži je to kousek od nás.
Malinko. To asi byla hromada lidí, kteří jim volali skrz ten seriál, že by případně chtěli, takže... Ne, tam nebyl ten problém. Oni řekli, že Evropu prostě, jo, že Evropa, ať si uděláme svou nějakou skupinu. Jo, jo, jo. No a 25. května 2005 vznikla právě skupina EPRV 777. Rozumím. To, jo? To... Mohl si vidět asi horší seriál z tohoto hlediska. Je pravda, že když kdyby to byl Bob a Bobek, tak by to nefungovalo, nebo tak by jak to myslíš, úplně nemuselo fungovat, nebo kdyby se člověk chtěl stát amatérským chirurgem, tak to nemusí fungovat. Jo, takhle, jakože by ses podíval na nemocnici na kraji města nebo něco takového. Ano, ano, ano. Jo, řekneš si, chci být chirurg. To asi nemusí fungovat, ale takže tohle je přeci jen o něco bezpečnější. Mně vlastně došla jedna věc. My jsme si začali povídat, já jsem nepřivítal diváky, kteří se rozhodli utratit dnešní večer zbůh darma tím, že budou s námi. Děkujeme mnohokrát. Vítejte všichni. Děkujeme. Mimochodem, co jsem vlastně neřekl taky, je pochopitelně ten základní princip, kterého si myslím, že ho všichni už známe, ale můžu to připomenout. Tedy zaprvé, vy se můžete se ptát úplně na co chcete, můžete se ptát nás, můžete se ptát Jaroslava, Jaroslav se může ptát nás, vás se asi ptát ne, a vás se může ptát taky konec konců, proč by ne, my se můžeme ptát Jaroslava, všichni se můžou ptát zkrátka všech, cokoliv nás napadne, je poměrně povoleno, až na jednu jedinou drobnost, pochopitelně bychom byli neradi, kdyby, dejme tomu, pokud jako někdo jste příznivci Jaroslava Drábka, někteří jste odpůrci Jaroslava Drábka, abyste se mezi sebou nehádali, případně si to běžte vyřídit někam ven, až budete skrvavení, tak se vraťte. Ale a od toho. Ne dřív, přesně tak. Dostatek krve značí, že se můžete vrátit. Od toho máme dnes také v chatu našeho prvního moderátora, aby případně krotil vášně, které by mohly nastat, nebo je rozmíchával podle toho, jak bude aktuálně potřeba. Takže to je jenom vlastně princip, na kterém dneska pojedeme a budeme si povídat a tak a vůbec. Tak a můžeme se vrátit zpátky k našemu povídání. Takže tam vlastně vzniká přesně tenhle ten moment, to znamená tu televizní show. Jestli říkáš, bylo by zajímavé něco takového udělat u nás. Ale jiným způsobem, než to dělali oni. Jo. To znamená, když jsme se tam bavili třeba o technice, jakou používají a tak, tak oni mě poslali vlastně, jako první jsem měl v Evropě ten Ghostmeter, ale ten původní, ten americký, jo, ne tady ty Číny, co jsou dneska v prodeji, ale to byl původní, protože že jo, to je jejich patent vlastně. Vymysleli si to pro show zkrátka? No vlastně... oni s tím pracovali. No tak... Oni s tím pracovali. Jasně, ale asi v rámci té show. A teďka třeba na kanálu, na Travel Channel, jo, tak tam jedou normálně znovu. Mm-hmm. Jo, zase je tam tady tato skupina, pokračují, ten Jason Hayes a ti další, co tam jsou. To znamená mimochodem, když se dostávám kousek dál, že vlastně s těmito přístroji přišli tady tihle televizní showmeni. Přesně tak. Pořád mi to klade tu stejnou otázku, kterou mi to kladlo, už když jsme vyráběli to video Lovci duchů. Viděl jsem. No samozřejmě. Jistě, že Jaroslav je první host v mém životě, který se přihlásil sám, že chce být hostem. Vlastně jsem nikoho takového v životě nezažil. Vždycky člověk schání hosty poměrně těžko, musí je přesvědčovat. Jaroslav byl první, který napsal sám nejdřív do komentářů, abychom to teda nemohli jako nějak zakamuflovat, že se to nestalo, že chce být hostem a potom ještě napsal e-mail. Takže to je vlastně host, který se sám pozval. Můj úplně první v mém životě za stovky hostů, které jsem kdy řešil, tady ne na našem kanále, ale nějak tak jako v průběhu různých kariérních okamžiků. Tak, mimochodem, když jsme se dostali k tomuhle momentu, jak na tebe působilo naše video? Pověz svůj názor. Mnozí lidé tam psali, teď Drábek končí, má smůlu, rozbili jste mu to. Rozkopali jste mu hračky. Takže rozkopali jsme ti hračky, skončil jsi? Ne, v žádném případě. Protože my používáme tu K2, jo, která tam byla uvedená, ale používáme už trošku jinou techniku, která je v dnešní době, ono to jde pořád dál, jo, Tomáš, to se posunuje neustále. Dneska i ty detektory různý, co jsou, tak ta technika jde do popředí neustále a už je to i dokonce
že se dá naprogramovat, dá se to kalibrovat různě a takhle. Ale my se snažíme vždycky řešit, když někam přijdeme, protože my chodíme po hradech a po hřbitovech a po tým. Jo? Prostě toto my neděláme. My pomáháme rodinám, jo? Nebo kdekoliv v rodinách, v institucích, když se něco děje, jo? Když nás zavolají, tak napřed je nějaká komunikace, jo? Po telefonu, mailem snažíme se vysvětlit prostě, proč se to děje, jo? Jaký můžou být příčiny. Někdy to jsou příčiny i zcela jiný, než se říká, že tam nějak straší, protože když se začneme bavit tady o tomto, tak od nějakých reziduálních zbytkových energií plus nějaký, co je zachycený, nějaký jeví, jakoby, jak se říká, v časové smyčce a tak dál. Myslím, že k tomu se ještě dostaneme, jenom abych nezapomněl na jednu věc, v institucích, to mě trošku vyděsilo, rodiny beru, OK, v institucích, ano. Ministerstvo financí třeba, nebylo tam něco naposledy, tam bych tak zhruba, ne, ale v tam má nějaký ducha, který lítá po Instagramu, ale to je někde něco jiného. Jako. Neděláme hrady a zámky a takový prostě, aby jsme, proto jsem říkal, nejsme lovci duchů. Jo? Snažíme se prostě pomoct těm lidem tak, aby se vyšetřila ta příčina, jo? Kterou tam vzniká, protože vždycky musí nějaká příčina. Že jo? Nějaký děje předtím, než vlastně se dostaneš k tomu, proč se to děje. Takže napřed s těma lidma se udělá náslech. Jo? Takže řekněme si, co je náslech. Náslech je to, že si povídáme s nima prostě o tom, co se jim stalo, co se děje. Jo, a podle toho potom pak se provádí to, čemu se říká to vyšetřování vlastní, jo, jako jsou nějaké zjišťování prostě komunikací a tady těchto věcí, jo, tady s tímhle, s tím světem, i když někdo tomu, ono takhle, ono to jsou takzvané anomální jevy, jo, takže i skeptik nemůže popřít anomální jev, je to tak? No tak... Nemluvím paranormální, mluvím anomální. Skeptik zcela nepochybně nemůže popřít anomálii. Ano. Asi bychom si mohli povídat o tom, k čemu, kde ta anomálie vlastně vzniká. Kde vzniká a z čeho vzniká. To je, myslím, asi to nejpodstatnější. Máš pocit, že jaksi vlastně působíte jako vymítači duchů z tohoto hlediska, odvážiči duchů, nebo spíš je to taková jako psychologická záležitost. Že většinu lidí vlastně uklidní ten moment, že jaksi někdo něco dělá, ať je to v celku cokoliv, nejspíš kdybyste zapálili oheň, tancovali kolem něj, ale ti lidé by věřili, že jim to pomůže. Je tam jako daleko spíš tenhle moment? Hele, ta víra je tam podstatná vždycky, jednoznačně, takže není to nějaký vyhánění, vymítání. Jo, to není. A musí tam být víra a musí tam být i vlastně díky té liturgii, která se používá k takzvanému odvádění do světla. Jo, když si představíme, někdo si může představit prostě nějaký sloup, jo, nějakého světla nebo něčeho takového. Takže to je takový nejjednodušší pojmenování tady tohoto. Jasně, jsou takové ty, řekněme, filmové představy trošku, ale asi nám to pomáhá si jasně něco takového představit. Já jsem se jenom chtěl vrátit k těm přístrojům. Ty jsi říkal ohledně, když jsme začali vlastně u té K2. Tak. Klasický, tak ty jsi říkal, že jako oni vlastně vymysleli tu nějakou původní, to, co jsme měli, byla asi čínská kopie, mimochodem bylo na tom napsané Made in USA, teda, jako jo. No to jo, ale jako... A teď teda říkáš, že používáte nějaké lepší, novější stroje. Já tady něco mám, můžu... No. My máme šroubovák. Asi když můžeš. Ano, my máme šroubovák. Hele, nerozdělávám. Ano, a to je přesně jako... ono, přátelé. Dostanete se k originálu a co vám řeknou? Ne, počkej. Jo, to je přesně já ono. Já jsem se totiž chtěl zeptat na jednu věc. To je ta původní K2. Jo. A to z toho roku 2005, vznikla v roce 2002. Ale vypadá to úplně stejně. No, není stejná. Není stejná tím, jo, že vlastně... Tady je nejenom Made in USA, tady je napsáno Made in USA K2 Enterprises Camillus New York. Jedna věc, jinak tak. To vypadá stejně. Svítí to tady mimochodem úplně stejně, jako nám tady svítila ta akorát, čínská. Akorát tu, co máš tu čínskou, no. Tak ta je hrozně moc citlivá. Tam ji nemáme, jo? To není naše. Ale ta je citlivá. Tadlecta není tolik citlivá. Na druhé straně, počkej. Na všechno, jo. No jasně, svítí o 106, no. Jo? Mm-hmm.
Svítí taky. A to je prostě vlastně jenom jinak citlivý detektor elektromagnetického přesně pole. Tak, přesně tak. Okay. Toto byl první přístroj, který vznikl. První, jo. Pak byl druhý, ale to už je trošku... Ten kufřík je plný, jenom abyste věděli, jo? Hele, tady budeme, ten kufřík je plný. Nám to teďka připadá trošku jako ten teleshopping, jako tady, ano. Jo? A přátelé, ne, máme první K2, jestli máte někdo nějaké nabídky, můžeme si ji dnes vydražit. Nakolik si tak cení zhruba? No, tak ta by byla hodně drahá. No tak řekni nějakou počáteční částku, abychom se mohli orientovat. Přátelé, zde, jak vidíte, původní K2, tak částka... Dejme tomu 2 miliony. 2 miliony korun. Je tak, to K2, 2 ano, miliony. Začínáme, jo, na 2 miliony. Tak, začínáme na 2 miliony, kdo dá 2 miliony. Tak. Žádný problém, dostanete k tomu, myslím třeba i originální podpis Jaroslavův, může se vám podepsat možná i na tu K2 nebo něco podobného. Takže neváhejte. Ne, na čelo, bych dal podpis. Jako. To se smeje. Nesmeje. No když se nemeješ, tak ne, ale jinak se to smíš. Ne, bych to vlál nesmítelným způsobem. Nožem třeba. Nožem. Ne, fixou nějakou takovou to. Fixou, ano, jo? Takovou tu vypalovací fixou, to se hodně používá. No, hele, nicméně pak to pokročilo dál a vznikl tenhle ten přístroj. A to už je trošku jiný level. Ale funguje to asi na stejném principu. No, tenhle ten měří slabý magnetický pole, měří silnější, měří elektrický pole a měří i mikrovlny. Jo? Tak mikrovlny jsou pořád elektromagnetické záření, takže já vím, vlastně, ale to nemá... Tohleto už je prostě, ten se si nechal ulaté na zakázku. Půjčíme to Zdeňkovi. Může se na to podívat určitě. Zdeněk je náš technický expert z tohoto hlediska. Je to takové pištivé. To je do 3 miligauss, jo, od 0 do 3 a pak máš do 100. Mm-hmm. Ta druhá stupnice, takže umí slabší, silnější, pak elektrický pole, jo, ve voltech. Máme tady 1 miligauss aktuálně. No, tak tady je to jasný, že jo, tady musí být to jako... Velkem logicky, máme tady hromadu různých věcí, které nám budou... Vysílačka smutky. Inírovýho odposlechu, tak tady to lítá někam už jako ano. Za roh. No, Wi-Fi, ano. Ano, vy to sice nevidíte, ale je to tak. Ale můžete slyšet to pískání. A zkus mikrovlny. Microwave. Jo, radio. Jo. Tak. Je tady něco? Mikrovlny? Ano. Jo, je, že? Wi-Fi, no jasně. Wi-Fi. Takže to je další taková věc. Můžeme troubu, že jo, ale... Troubu? Jo, pak máš... Mikrovlnou. Jo, to může, ano, vlastně, jasně, zapomněl jsem, že no, hele, tím se dá dobře zjistit, jestli už ji vyhodit nebo nevyhodit. Když zapneš mikrovlnku, dáš tam hrnek s vodou a stoupneš si metra od toho a začne ti to dávat dost vysoké hodnoty, tak je lepší ji vyhodit, protože ta ochranná sítka... Nefunguje stínění, no, přesně. Nefunguje, tak. Jo. Člověk se trošku přivaří, no. Já to dělám ne ohledně toto a duchu, jo, ale já měřím i ty pole, ty patogenní a geopatogenní zóny, jo, což je vlastně můj obor. No a pak je úplně teďka, toto je to top. Výstřelek top ano. Poslední doby. Můžeš ukázat na kameru klidně, ale jak to vypadá. Ano, ano. To je on, přátelé. Jo, trifield metr trošku jiný. A tenhle ten, můžeš se pojat, Zdeňku, tenhle ten vlastně vyhodnocuje ti zátěž. Jo? To znamená, zátěž když to dáš jako někde na organismus. Jaká... Jo, jasně, že to je integrační jo. Měřič vlastně. Ano, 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 ano. Se můžete kochat aspoň takhle. Ale... Počkej, ty si nám se... Teď ten se nám analog, jo. Že má mnohem větší odezvu, samozřejmě, jo, než tady ty tekutý krystaly, které v tím jsou, tak tam ta odezva je o něco, jako bych řekl, malinko slabší. Tady u tohoto dobrá. Se s tím dálí pracovat. To vypla se nám naše oblíbená kamera, číslo 2. Vypnula? Ne. To asi v pohodě. Spíš, že mě chvilku jsem neslyšel Jardu. Aha. Vypadlo to, jo? Ne, dobrý, teď jako v pohodě. Už zase funguje. Tak, už zase funguje. Prostě. Tak jinak k dotazům se určitě dostaneme, můžeme se na ně konec konců teď podívat, když jsem vás tak vyzval a teď jsme to chvilku ignorovali, ale je celkem pochopitelné, že teď jsme se museli radostně věnovat přístrojům. Zdaleka jsme s nimi neskončili. Ne, tím máme další. Toho jsem se bál trošku, no, toho jsem se bál, ano. Zdali má Jaroslav nějaký zážitek, který nedokáže logicky vysvětlit? To můžeš zmínit. Hele, ono tam jde o to, kde, kam sahá logika. Jo. No tak tvoje logika, takže který ty nedokážeš logicky vysvětlit. Nejenom moje.
No ne, tak tohle byl dotaz dobře, na tebe. Dobře, takže konkrétní zážitek ten, když jsme byli na určitým případě, jo, a teď najednou před tebou jde prostě kolegyně a najednou z ničeho nic něco jí takhle roztrhlo řetízek, který prostě letěl asi 2 metry od ní. Tak jak mě to chceš vysvětlit logicky? Má řetízek na krku, takovejhle, jo, a najednou z ničeho nic se ten řetízek roztrhne a byl tam i jakoby, jak by mu něco zatáhlo. Tak toto jsou takové věci, kde můžeš to vysvětlit čem? Rozezlený logika. Zlatník? Žárlivý manžel? Ne, toto bylo prostě člověk, který tam udali, nějaký masakry se staly v tom domě, jo? Jako dost těžký. Takže když bych to řekl, že tam byla entita, jo? Kdybych to řekl tady v tomhle tom, že tam byla entita, která prostě toto mohla udělat. Myslím, a nestalo se to jenom jí, stalo se to i více lidem před ní. Jo? Protože, jako řetízek. Řetízek. Bylo, a vždycky ženský. Jo, chlapi nenapadali. Jo? To chlapi mý nosí řetízky. Chlapa to nenapadlo, jo, tady tohleto. Takže logikou mě to vysvětlí. Vzhledem k tomu, že jsem tam nebyl, tak se mi to těžko vysvětluje. Tak, a protože je to zážitek, který ty nedokážeš vysvětlit, tak si vlastně odpověděl na tu otázku, což byl účel. Jo, okay. Ale k tomu, k tomu se pochopitelně ještě dostaneme. Budeme tak trošku skákat i vzhledem k tomu, na co vy se budete ptát. Já si budu hrát s mašinkama mezi tím, jo? Ty si budeš hrát s mašinkama, samozřejmě. Já čekám, že to budeš trošku sledovat, že případně... Jo, já vás tak nějakou sleduju po doplňující dotaz, jsi ten šroubovák? Ne, když jsi úplně něco, kde jdeš. Okay. Hele, tady máme po mě jedna skočil. Další mašinku. Když, jo, ty jsi technický, takže tady ti pošlu toto. Jmenuje se EM pump. Má to vytvářet frekvenci od 5 po 5000 Hz. A vlastně je zajímavý, že to přitahuje entity. Jakože to generuje elektromagnetické pole nějaký? Jo, ale zvyšuje frekvenci postupně. On jde od začátku a potom jde dál. Tak mi to zkus schválně pustit, mimochodem. Už se to pustil. A teď seš teda, teď to generuje kolik zhruba, víš? To tady není stupnice. Nevíš. Takže prostě on postupně jako jede někam. On nejpomalejšího jde po nejrychlejší. Ale to, co jsem k tomu dostal, ty papíry, tak tam je tady tato frekvence uvedena. Jo, z toho vycházím, ale dověz mě to kamarád z New Yorku, tady tohleto. Já se normálně pokochám. Jasně, pokochat. Jo, ono tam není nic vidět, takže je to úplně jedno. Ono to bliká nahoře. Všechny tyhle ty věci, jako vždycky blikají tady, to bliká nahoře, takhle. Vy to úplně nevidíte díky těm světlům, ale věřte, bliká to. A něco to tvoří a víc je zajímavý, Zdeňku, že když jsme to nechali třeba v místnosti a člověk tam s tím byl třeba půl hodiny, tak mu z toho začala bolet hlava a dost silně. Takže asi něco to bude dělat. Mimochodem, krom toho obal je vytištěný na 3D tiskárně. Jo, tak Amerika, že jo. Mimochodem, ten člověk, kterého začala bolet hlava, věděl, k čemu ten přístroj je, nebo byl neznalý? Nevěděl. Ten o tom vůbec nevěděl. To tam leželo na stole. Jo? To tam leželo na stole zapnutý a ten člověk si tam šel a sedl si tam prostě a koukal na to a nevěděl, co to je, a pak ho bolela hlava. A pak, když jsem se o to začal zajímat víc, tak jsem zjistil, že to může vytvářet bolesti hlavy. Mimochodem, když už jsme na to mnohokrát narazili, přesně na jaksi elektromagnetické pole a tak dále, kdo vlastně úplně první přichází s tou, no to není teorie, ona je to hypotéza vlastně, že jaksi duchové reagují na něco takového. Kde se tohle to bere? Bych neřekl duchové, to je špatný název. No, to je úplně, hele. Ne, nazveme to entitama, to je lepší. Entita, něco, co nemůžeš určit. Dobrá, jo? Můžeme to, no tak mnoho entit bohužel můžeš určit. Třeba, když se podíváš tady na Strakově akademie, není to až tak daleko, tam je hromada entit, tam ty bohužel všechny můžeš určit. Já jenom mimochodem vás drobně přeruším, proč já tady do toho koukám. Já mám totiž vedle na druhém počítači puštěný analyzátor elektromagnetických frekvencí. A teď tam mám konkrétně nastavený frekvence mezi 566 a 617 MHz. A čekám, kdy se tam něco objeví.
kdy ten přístroj tam jako proběhne a něco tam bude generovat, zatím ne teda, zatím dobrá, se tam tak, nic neobjevilo. Tak, takže já to nechám tady veselé jako puštěný a uvidíme, až tam něco začne lítat jinýho než tady ty naše mikrofony a ten binec kolem, tak uvidíme. Tak hlídej a varuj, tak a zpět, asi celkem jedno, jestli tomu říkáme duchové entity nebo růžový králíček, ono to vyjde v zásadě na stejno, jo. Ale dobrá, kdo tedy přišel poprvé s tím, že ať to, či ono vlastně reaguje na elektromagnetickou... pole? Ano. Manželi Vorénovi? Ještě před ní má více lidí. Takže ti byli úplně první a na základě čeho? Já jsem se totiž... Ale manželi Vorénovi to byly nějaký 30. léta, ne? No. Nebo něco takového? Ne, až oni zemřeli teďka, je to kolik asi? 2 roky, 3 roky zpátky. Jasně. A přišli na to na základě čeho teďkom? Protože... Elaine Vorénovi, že jo? Co si budem povídat? Já jsem jako nikde nenašel ten moment. Všichni berou jako fakt, že prostě máme-li... Dochází k nějaké reakci. Jasně, máme-li ducha, entitu, je to úplně jedno, tak prostě reagují na elektromagnetické pole. Nebo oni vytváří elektromagnetické pole, na které měří tyhle ty vlastně všechny naše přístroje. Že oni je vytváří. Já si myslím, že nějaký zbytkový pole, který tam je, oni s ním musí umět pracovat. No ale kde? V tým prostoru. Obecně, prostě někde v prostoru je elektromagnetické pole. Kdekoliv, kde se to děje, jak je možný, že všechny detektory, když vypneš proud v celém baráku třeba, nebo budeš někde hluboko v podzemí, což se nám taky stalo, jak je možný, že najednou tamhle bude daný detektor a ten detektor prostě začne blikat? Konec konců sám si to říkal, že jaksi zbytkové elektromagnetické pole se skutečně nachází. Na tom je naše planeta založená v zásadě. Máme rotující železný jádro, který vytváří elektromagnetický pole, magnetosféru a díky tomu tady můžeme žít, protože nám odstíňuje tu radiaci od slunce. Že? Ale takže ta otázka vlastně zásadní, pro mě velmi, velmi zásadní je, kde se bere ten moment, kde se bere jako vůbec nějaký jako prvotní relevantní, jakýkoliv relevantní důkaz toho, že vlastně si tady celou dobu všichni, včetně nás vlastně také jsme si s tím hráli, nehrajeme pouze s přístroji, které zkrátka sice občas zablikají, je to moc hezké, ale nemá to jaksi s duchovním světem nic společného. Kde se bere tenhle ten moment? Tam musí být nějaký prostě, jak bych to nazval, tvarování toho pole. Jo? Zesílení. Zesílení už by tyhle ty mašiny nějakým způsobem zaznamenaly. Tvarování ano. Asi ne. Zesílení. Já si myslím, že to je zesílením prostě toho pole. Myslíš, že čemuž dojde, že když... duch nebo entita zesilují to pole? Ano. A proč? Proč to dělají? No ne, na základě čeho? Aby na sebe upozornili. Dobře, ale na základě čeho víme, že duch dokáže zesílit takovéto pole. My vlastně vycházíme vlastně z toho následku, ale neznáme příčinu. Což, proč to dělají? Ne, jak vůbec jsme došli k tomu, že něco takového mohou dělat? Že to mohou dělat. No jasně. Kde to vzniklo vlastně? Koho napadlo začít měřit elektromagnetické pole, že tím jako uvidíme entity, když to vezmu hodně v úvozovkách? No a potom kde nastal ten moment, že si řekl ano, v pořádku, já jsem, dejme tomu uvedu příklad, teď jsem byl ve stavu klinické smrti, dokázal jsem rozblikat. Tohle udělal jsem to záměrně, vrátil jsem se zpět do těla. Jo, tohle to myslím. Kdybychom měli takovýhle moment, tak vlastně řeknu OK, dobře. Jo, no, tak na tom něco může být. On to nikdo neskoušel. A není to chyba? Protože my vlastně tady celou dobu pracujeme s tím, že tady máme hromadu přístrojů. Rozumím. Které jako pořád nám měří v zásadě plus minus to též. Ano. Různým způsobem. Podle nich řídíme. Ale vlastně nikde není dokázáno, byť by to asi v zásadě šlo, kdyby o to opravdu někdo stál, tak nikde není dokázáno, ano, tohle to duchové nebo entity dělají. Jo? Tam já vidím vlastně ten úplně nejzásadnější problém. No pozor, dokázáno je, vždyť přece ty přístroje sami o sobě nebudou fungovat. Těm přístrojům vždycky stačí nějaký impuls. A teď je otázka. Ale ten impuls dává ta entita. Ale to nevíme.
protože nevíme, jestli to ta entita umí. A to je přesně tam, kde jsme celou dobu. Že totiž my vlastně nevíme, jestli to ta entita umí. My předpokládáme, nebo... A my neříkáme, že to neumí, že jo? Neříkáme ani, že to neumí, protože to nevíme. Proto a jsme říkám, tam, že to je anomální jev, ne paranormální jev. A nestálo by za to... Přesně, podat důkaz nějaký. Ano, protože, hele, kdybych já se tomuhle tomu profesně věnoval třeba tak dlouho jako ty, tak přesně budu chtít, aby když se najdou takhle dva blbečci, třeba na mátku, a takových se najde spousta, jo, tak abych měl možnost říct, myslíte si, že to nefunguje, ale tady jsme vyzkoušeli přesně, dejme tomu uvedení do klinické smrti, jo, chtěl bych mít tuhle argumentační možnost. Ono ještě jsme nemluvili o druhý aspektu, který probíhá, když někde jsou aktivity. A ten druhý je úbytek teploty. Což je samozřejmě velmi zajímavé. Energie. Ano. Čím entita je dál, tím většímu úbytku dochází, čím je blíž, se navyšuje teplota. Samozřejmě, že v mnoha případech je to... záleží to subjektivní. Když ve chvíli, kdy je to subjektivní, tak s tím můžeme pracovat nemusíme, protože tam už přesvědčujeme nebo můžeme přesvědčovat sami sebe. A jistě, že ten teploměr se používá vlastně pravidelně. Já mám vždycky jenom jako jeden point k tomuhle tomu, že mnoho lidí zapomíná na ten drobný fakt, že jako teplota ani v té místnosti není průběžně stabilní. Takže tam já si jako nevždy jsem úplně jistý. Samozřejmě, že když ti v nějakém bude klesné, jak si výrazně teplota o 10 stupňů, můžeme se začít zajímat o to, proč způsobeno. Ale jinak to, že sem tam lítá teplota, nebo že je někdo venku... Beru o 10 stupňů. Jasně. Jo, konkrétně. Tak... Máš tam dataloger, který ti tu teplotu snímá snímačema, čili nejenom, že vemeš lézové teploměr a jo, to není ještě ono. Ano. Ale ten dataloger už je trošku o něčem jiným. To je o malinko lepší, jo. A teďka ta teplota poklesne, jo. Třeba dám příklad. Ta místnost nebo ten dům se nedá vytopit. Jo? Prostě můžeš tam topit od rána do večera a furt tam je zima. A teď se vyřeší ten problém a ta teplota se najednou zvedne a je to v pohodě. Toto nikdo taky nevysvětlil, jak je to možný. Jo, všichni říkají, ano. Je to blbost, je to krávovina, jo? Ale nikdo neuvažuje nad tím, a co když to není krávovina? Jak my můžeme popírat jiný světy, které tady jsou, a vědecký, dneska platí jedno, vědecký nelze všechno dokázat, nelze prostě. To by nás nikdy nenapadlo říkat, ale vždycky zároveň říkáme jednu věc, že je mnoho věcí, o kterých vlastně ještě nevíme. A další věc, kterou bych chtěl... Vydrž ještě chvilinku, já možná vyberu další divácký dotaz, protože se dostali k jednomu a já se ho tady zoufale snažím držet toho dalšího, abych se v tom nestratil, neboť už před nějakou dobou... Další dobou se Štěpán Kaňka ptal, zdravím, chtěl bych se zeptat, jak poznám přítomnost ducha nebo nějaký jev mého strýce. Tatky bratra. Ano, nešťastně zemřel u nás doma, ano. A myslím si, že je tady s námi. Jak to pozná? Může to poznat podle různé indicie. Může tam být úbytek teploty, může docházet k samovolnému pohybu předmětů, jo, což bývá. A lidský mozek na to reaguje tím, že může vidět postavu, protože naše oči nejsou schopny tu postavu vidět. Že jo? Takže mozek si vytvoří nějaký model, který má, a to je buď postava v kápi, jo? Většinou to bývá stejný model, což je zajímavý. Lidi popisují, já vidím postavu v kápi. Ale ještě je jedna důležitá věc. Oni tyhle postavy jdou zachytit i na fotografii. Ale ne, že řekneš, hele, postav se mě tady, já si tě vyfotím, nebo vemu kameru a prosím ti, mohl bys mě teďka tady chvíli postát, já si tě natočím, ať mám něco na YouTube. Takhle to není. Jsem analyzoval asi 4800 fotek pro záhady života, protože jsme dělali soutěž, komu se podaří tady to zachytit, tak
Kolik myslíte, chlapi, že jsme vybrali fotek? Hele, já ti, z toho počtu. Jaroslave, já ti to řeknu takhle, tohle je strašně stará otázka, protože už si několikrát položil a já jsem ta videa viděl. Takže, ale ptám se, kolik fotek? Takže já si teď vzpomínám, že tam tuším, že byly buď 3 nebo 5. Přesně tak. Jo, no. Kdo se podíváte na jakýkoliv rozhovor s Jaroslavem Drábkem, tohle to tam většinou. Reálnej. Reálnej fotek. Tenhle for si pamatuju. Moment, to se neposuzoval já. To posuzovali technici, filmaři, kameramani, další lidé, kteří prostě fotografi, špičkoví, kteří se tady tím zabývají, tak udělali normálně rozbory těch snímků. Mm-hmm. Jo, a díky tomu se vybrali ty fotografie, protože lidi tam posílali různé, já nevím, mlhoviny a tohleto, jo, takový ty reziduální, jak se říká, ty ektoplazmatický mraky. Jo, to jsou takový ty, že ti to vytvoří obličej, vytvoří ti to postavu, cokoliv. No, tomu záleží trošku na fantazii. No, některé jsou hodně reální, já tady mám sebou třeba nějaký, můžu ukázat. Ukáž. Jo. Mimochodem, ještě se tom tady týká dvojče. Ty už to ale stejně někdy otevřel, protože v tom se mění baterka, že jo? Jo, já používám teda nabíjecí baterku, jasně? Což je lepší verze, než klasickou, normálně devítku, mm-hmm. To je na devítku. Ano. Tak já používám od GM Electronic normálně, to má 500 mAh, myslím, ta baterka, nabíjecí, mm-hmm. Nikl-kadmiovou, klasickou. No, jasně. Takže tahle K2 není panická, že by nebyla nikdy otevřena. No ta baterka není panická. Ne, já myslel tu... Dovedli jste se tady od roku 2005, jak by to dopadlo, no, kdybych nechal tu původní baterii. Takže nemáš nic proti, když to otevřeme. Já bych se do toho fakt chtěl podívat, jako mě zajímá, jak je to rozdílný od toho druhého. Já jsem mu odvíral, když prostě neboj potřeba se, vyměnit baterie. Dobře. Já jdu prošroubovat. Jdi prošroubovat, já jsem věděl. Já ho mám tady, hele. Ano, vždy připraven, vždy připraven. Akorát ten trifilmetr, tam je ulomená, tadle, tak ten neodvírá. No, asi nebudu, no to vidím, že je jiný šroubek. Jo, přesně tak. Ano, budeme dělit věci na ty, které rozkoucháme. Bohužel ten dneska nemáme kameru ze zhora. Ale já jsem nikdy nešel do schémat nebo tady do toho. Jo, ale já se chtěl jednu jedinou věc, že jsem nakontaktoval nějaký lidi, kteří říkají, hele, to já udělám na koleně. A já jsem k ním přišel a říkám, tak mě udělej ten trifilmetr, jo, jsi schopen udělat? A on říkal, jasně, hele, to mám do měsíce hotový. A pak mě řekl takovou částku, že jsem myslel, že mě budou omývat toho, jo. Protože z té Ameriky to vyjde levnějc. Jo. Tak. Je vidět, že je to starší mimochodem, protože ten tištěný obvod je, tak. Je silnější a... Vidíš, že mám pravdu, jo? Že nekecám. Hele, LM324, to je stejný obvod, akorát starší verze. Mm-hmm. Transistory jsou tady ještě původní, ne SMD montáž. 8409PN2000, to je nějaký PMPčko. Hele, ale jako co se týče součástek, to vypadá jako velmi podobně. No to jo. Dokonce myslím si, že bych jako trošku vsadil boty, že to bude stejný. Samozřejmě jako hodnoty součástek jako si nepamatuju přesně, ale jo. No ty jsou jiný, protože když jsme testovali ten čínský a tady ten, tak ten čínský ti reaguje úplně na všechno. Mm-hmm. Na sebenčí prostě nějaký polevy o okolí, ale tady ten to tolik ne. Jo. Mimochodem tady mám jenom poznámku, že Zdeněk nebo Jaroslav šumí v kontaktu s mikrofonem. Jo. Šumíme. Jsme šumiví. Jo. Takže tak já to zkusím možná nějak vychytat, protože ona nám tady trošku padá ten rádiový signál, je tady strašný binec. Tak já to možná mezi tím vyřeším ještě tím, že tam natáhnu druhou anténu k tobě. Zkus. My jsme to řešili ještě před vysíláním, zjistili jsme, že je tady opravdu velmi výrazně zarušeno. A že je velký problém. Možná je to náma. Možná je to námi, i my jsme rušivý elementy v tomto případě, ale... Tohle funguje stejně, že jo? Hejbeš pod tím normálně šroubovákem, že jo? Tak to ano, taky bliká. Ano, ta anténa je evidentně zase... Je tady ze zhora. Určitě. Mimochodem je z druhé strany tady ta anténa. Tam na tom druhém byla ze spodu. Jo. Což je to by mohl být jeden z těch důvodů, protože je to citlivější. Protože na té druhé variantě byla ta anténa vlastně ze zadní strany toho tištěného spoje, takže když jste se přiblížili víc k němu, tady je mezi tím ten Cuprextit, který je mimochodem kousek silnější. Jinak ještě bych podotkl jednu věc. Taká dvojka by se měla používat tak, ne že ji máš v ruce, ale že ji někde položíš.
Jo, a jdeš vodní třeba na 2-3 metry. Mm-hmm. Pak to bude relevantní, když se něco bude dít. Výrazně relevantnější, ano. Jo, ale když to mám v ruce, tak to můžu, že jo, můžu palečkem si tam přímačkávat a prostě bude mě to blíkat no, taky. Takhle se to dělá v těch seriálech dneska. Tak se to dělá, ano, tak se vždycky věci dělají v televizních seriálech. Vždycky to říkáme a říkáme to znovu a znovu, že prostě to, co vidíte v televizi, jakoukoliv televizní show, dobře zpracovanou duchařskou, nedá se tomu věřit ani ve snu. Protože prostě televizní pořad zkrátka nenatočíte tím stylem, že nemáte scénář a že jenom čekáte na to, jestli se náhodou něco stane, to by vyšlo extrémně draho. Tak já se ještě podívám. Jo, musíme vlastně vyřešit šumí. Vy si povídejte a já budu odšumovat. Přesně tak. A napadlo mě, hele, nedělá to náhodou ten MP? Nechceš ho vypnout? Nemyslím si, protože nevidím, že by v tom spektru něco zatím jako na něj, nebo že by on tam něco vytvářel. Ale něco musí vytvářet. No, to sice jo, ale zrovna ne v té oblasti 566 a 617, kde my v tom rozsahu máme ty mikrofony. Tam tak zatím to bude v jiné oblasti. Nic. No jo, ale to tím pádem by to těm mikrofonům nevadilo. Tady v jiných oblastech je to hromada. Jo, ale já bych ho vypl, protože já ho ještě právě chci nechat víc, že si uvidím, jestli tam něco takhle opravdu pravda, jako že tady něco, někdo píše od té doby, co jste zapli tu krabičku, tak je tam šum v mikrofonech. Nevím, jestli tady krabička tak počkej, tak zkusíme opravdu vypneme krabičku, jo. Tak zkusme teď všichni něco povídat. Povídejme. Ano, povídám pohádku, že pes přeskočil hromádku, povídám druhou. Tak. Stojím před kamerou. Ano, stojíš před kamerou, možná ani nemusíme nezbytně povídat, uvidíme teď, jestli ten šum tam je tady nebo není. Já ho neslyším, jako jo, já mám v uchu naše mikrofony a něco tam samozřejmě občas šumí, ale to je ještě navíc přenos do toho mého bezdrátu. Ano, zkuste nám někdo napsat, jestli tam šum teď momentálně je, když jsme vypli krabičku. Čekáme na vaši informaci, abychom věděli, jestli tady krabička šumí. Nebo šumí něco jiného, nebo šumíme my, nebo ten mě šumí Niagara, vážně si nejsem jistý. Nebo to jsou anomální jevy nějaký. Nebo je to anomální šumění, což přesně by, tak. Což by se nedalo vyloučit třeba, ne? Tak samozřejmě nemůžeme vyloučit, že tady máme pohřbené nějaké mrtvoly. Dejme tomu, že tady někdo zemřel krutou odpornou smrtí a je pohřben pod podlahou, ale spíš nahoře. Podlahu by se tady blbě kopalo, si myslím. A tady by se dalo. Tak to rozkopeš, akorát potom to se musíš teda zahladit nějakým ale ono betonem. Ten strop, že jo, co pod náma, další partaj, ne? Ne, tady už, tam už pod náma už není nic. Ani sklep tam není. Ne, my jsme úplně dole. Pod námi, někde pod námi bude možná tunel Blanka, ale to znamená, že potom... To je hodně hluboko. Ale to bude relativně hluboko, celkem bez problému. Ale ne, tím pádem tady by se dalo. Koukám, že tady máme informaci. Krabičkou to není, vypadá to lépe, tak nevím, ale šum není, dobře, fajn, aha. Nešumí, nic neslyším, zdravíme také Ondřeje Krotila, tak super, super, super. Tak to vypadá, že krabička nám sice neukázala žádné frekvence, taky zdravím, ale za to... Ondřej Krotila. Čau. Koukám, ano, všichni taky se znají se tady. Jediné, co udělala, že nám zašuměla mikrofony, takže pro vysílání asi nebude z tohohle hlediska úplně ideální. To ne, to není dobrý. Jo? Mimochodem, pojďme tady pokročit dál v těch... Posunout se, alespoň o kousíček. Já jsem se díval na videa, která máš na YouTube, a vlastně na ty kousky těch jednotlivých vyšetřování, tak jsem se snažil rozeznat, kdo vlastně nejčastěji volá takhle, kdo vlastně jako nejčastěji oslovuje. Jsou to ženy, jsou to muži, jsou to lidi třeba jako víc z vesnice, víc z města? Dá se říct tak půl na půl a je jedno, jestli z vesnice nebo z města, to není podstatný. Ne, mě to spíš zajímalo z toho hlediska, kde se tenhle fenomén víc objevuje. Za tu dobu, co máme těch 600 případů, co jsme vyjeli, 600krát jsme vyjeli, za těch 17 let, jo. Tak vždycky je to o těch, já neříkám o telefonatech, který ty lidi prostě jenom zavolají a nějakým způsobem se snažíme přijít na tu příčinu. To znamená, jestli tam mají třeba vodní proudy, jo, v tom baráku, což může být příčina spánkových paralýz. Velice známa. Jo?
Další věc. To je asi dost ojedinělý jev, ne? Jako spánková paralýza. No, dost častej, hele, dost častej. Jako často se s tím setkáváte? A dá se zaměnit, protože co se stane? Působením tady toho třeba té vody dochází k úbytku dopaminu a serotoninu. Nejspíš ovšem u velmi citlivých lidí, tak maximálně. No, i nemusí být ten člověk moc citlivý. Ono reálně vlastně i potom by se třeba na lodi nevyspal, ne? No, někdo prostě lidi nesnese vůbec pobyt na lodi. Ale nemusí jsou lidi, tam to absolutně spát. Nevadí, takže jo, to je asi spíš jaksi individuální záležitost, možná ještě jako zrůzněná. Já bych řekl tak, že záleží na té expozici, to znamená na tom, jak tam dlouho seš. A záleží taky na té intenzitě, jo? Byť na druhou stranu jako je spousta lidí, kteří bydlí třeba na housebotech celý život. No jo, pozor, život, on je rozdíl pramen vody a je rozdíl voda, která je třeba vodní hladina. To je velký rozdíl. Proč? No, protože když jsou prameny vody, tak vytváří infrazvuk, jo? Protože průchodem mezi homogenním a nehomogenním podložím to vzniká infrazvuková vlna, která působí na mozek člověka. Jo? Ovšem tam záleží na tom, jaké frekvenci je ten infrazvuk. Protože no, to ono pochopitelně jako není infrazvuk jako infrazvuk. Tam asi daleko větší problém, dejme tomu, může vytvářet třeba vítr, protože ten taky dokáže vytvořit infrazvuk, pokud je ten vítr o určité síle. Z tohoto hlediska by se většina lidí na pobřeží, dejme tomu, potom nedožila téměř vyššího věku. To se naštěstí neděje, takže zase myslím si, že to není jako čistě tím, že je někde infrazvuk, kolem nás může být hromada infrazvuku, my o něm nevíme. Určitě, ale jsou to jiné vlivy. Ty vodní prameny jsou nejčastější. Hmm. Jo? Další věc, co může tím vzniknout nějaký prostě epileptický projevy a takhle, jo, který někdo třeba pak zaměňuje, že někdo řekne, že je posedlej nebo něco takového a ve skutečnosti to není pravda. Jak často se objevují tyhle ty případy, kdy vlastně vy někam jako skupina přijedete a reálně zjistíte, že ten člověk má, dejme tomu, buď to nějaký zdravotní problém, nebo dejme tomu, že má spíš psychické problémy než cokoliv dalšího. Dá se říct, třeba může tam být 80%, jo. To jsou ty jiné příčiny. Ale právě proto jde vysvětlit těm lidem, že nemají ten problém z toho důvodu, že by tam nějaká entita je napadala, jo, a prostě dělala jim zlé, ale že ten hlavní problém, který je, tak může být prostě, já to nazývám technický příčiny. Hele, máš tam nějaký postup potom ve chvíli, kdy zjistíš, že ten problém asi bude někde jinde, jak toho člověka třeba dostat k nějaké odborné pomoci, protože to je docela velká zodpovědnost. Ve chvíli, kdy ti lidé se na tebe obrátí, tak tam je asi třeba s nimi něco dělat. Děláme to tak, že vždycky je to o tom, že s tím člověkem si povídáme. To znamená 30 let mojí praxe, jo, práce s lidma. Jo, o tom to je. Je to o psychologii, jak jsi schopen působit na toho člověka. Jaký mu dáš argumenty? Argumenty jsou jednoduchý. Když vemu měřák, prostě naměřím tam, že tam má nějaký problémy, jo, nebo mu tam zjistím vodní prameny třeba, jo, nebo něco jiného. Proto ty měřáky vozím sebou, že jo, vodní prameny na tom moc měřákama to nefunguje, takže používám virguly. Jo, a i to učím. To je můj obor, jo? Takže mám výhodu v tom, že takhle, nendu lovit duchy, ale jdu pomoc lidem. A je zajímavý jedna věc, my to naše motto, že říkáme, že pomáháme živým, aby jsme pomohli mrtvým a pomáháme mrtvým, aby to pomohlo živým. Že je to vlastně trošku, musíte být dobří herci, řekněme, jo? Musí to být trošku divadlo. Musí to být trošku divadlo, aby to na ty lidi fungovalo. Samozřejmě, to je ale ta psychologie toho. Protože kdyby jsme vám přišli a byli vyděšení, jo, byli vyděšení a teďka řekli, tak jak to bývá obvykle, že mě zavolají lidi a řeknou, hele, byl tady nějaký prostě lovec duchů, jo, včera, a on nám řekl, že tady máme 4 démony a já teď si musím brát prášky neustále a jedou na Lexaurinu nebo prostě antidepresiva tam fíčí ve velkým.
A my tam přijdeme a on tam žádný démon není. Jediný démon, který je, tak je strach v těch lidech. Protože oni se děsí, ale nikdo jim neřekl tu příčinu. Hele, bacha, tady máte třeba, já nevím, máte tady silný zdroj elektromagnetického pole. Jo? Nebo řešili jsme třeba jeden dům v Praze tady, kde paní vedle sebe měla vedle baráku, bylo 20 metrů rozvodná normálně, jo? 100 kV. Jo? Tak to byste ale mohla přežít asi v klidu. No přežít jo, ale nemohla tam spát. A ona jezdila MHDčkem celou noc, protože v tom místě se nedalo spát. A nikdo jí neřekl, hele, je to tady to. Ale řekli jí to tak, že jí řekli, no hele, bacha, tam vám straší jako v tom bytě. Jo. Takhle vznikají řidiči městské hromadné dopravy v Praze většinou. Jo. Jo, takže toto jsou ty aspekty, které je potřeba řešit a ne za každou cenu prostě. Není to o tom, my nelovíme duchy, jo, že jedeme na výjezd a jedeme tam ulovit duchy. Tam zaprvé neví člověk nikdy, s kým se setká přímo, protože nevíš ty lidi, kdo to je. To je jedna věc, jak jsou na tým po té psychické stránce, psychologické stránce. Další je věc, ty aspekty nějakých prostě dalších příčin, které tam vznikají díky nějakým prostě vlivům technickým, když to takhle nazvu, jo? No tak ty bývají častější, než že se nám něco vyskytuje. Ale pozor, pak je těch nějakých třeba 20%, a to jsou věci, které jsou fakt mezi, jak se říká, mezi nebem a zemí, které se nedají vysvětlit. Zatím tedy? No, až to vysvětlí věda jednou, jo, tak přestane být věda vědou. Možná ne. No, je spousta věcí, které věda postupem času vysvětlila. Kvantová fyzika už to umí vysvětlit, říkají, ano, paranormální jeví se dají vysvětlit. To nevím, ale a pochopit, jo. Ale jinak, když někdo řekne, že to neexistuje, tak vlastně si takhle si zavírá ty vrátka a v životě prostě nic o tom nezjistí. A takových lidí je velká spousta, že jo? Já myslím, že většina lidí neříká nezbytně, že něco takového neexistuje. Většina lidí pouze říká, že naše aktuální vysvětlení, řekněme... Nestačí. Může být velmi nepřesné. Řekněme, že úroveň našich znalostí v tuto chvíli nestačí na to, aby jsme to uspokojivě vysvětlili. Do budoucna třeba ano, že? Uvidíme. Často mám pocit, že... Konec konců jako lidstvo tohle děláme pořád stále dokola. Ano. A že jsme s tím ani zdaleka neskončili. Není důvod konec konců, když to děláme stále dokola. Přesně tak. To se může týkat i tohohle. A já tady cítím velkou nespravedlnost, protože nemám pivo. Já si jo, takhle, já ti pro něj zajdu, to je v pohodě. Já nedokážu pochopit, jak je možné, že se to stalo tohleto. To je zásadní a velká chyba. Teď se ještě podívám tady na vaše... Prosím. Dotazy, děkuji. Schovej si značku, že vypípávat. No, ano. Jo, jasně. Ano, tak život. Oni to možná kvůli tomu našemu pípání udělali jako být rozprostřený, víš, po té plechovce. Ano, tak já to můžu držet takhle v podstatě, čím to trošku asi... Jo, že udělají novou modifikaci jako obalu, že by? Je nová, ano. Je, to, je nová, dneska že? Jsem to viděl, je to nový design. Tak tolik komerční okénko, ano. Pilsner Urquell a... Proč to říkám? Na pivo s rozumem, tady je těhotná dáma. Aha. Já nejsem těhotná. No nic, no. Skoro, nic. O skoro, dobře, nic. Ale ještě to nepřišlo. Ne, ještě to nepřišlo. Ne. Dobře. Tak, ale ano, dost sebeosahávání. Jo. Tady je dotaz, který si myslím, že se tam může objevit častěji, ale který přesně přečtu jednou a potom už nikdy víckrát žádný podobný nepřečtu. Od Teláka 22, který se ptá, myslím, asi úplně to nejklasičtější, co může existovat. Jestli může někdy s panem Drábkem jít na vyšetřování? Může se přihlásit. Já dělám vlastně takový kurz Basic, kde ty lidi si to můžou vyzkoušet. No, ale musíš mít našetřeno trošku něco, jo? No, není to tak drahý. Stojí to 2420 Kč z DPH a je to celý víkend. Tak si myslím, že je to v pohodě, ne? Takže 2000 bez daně. Přesně tak, jak říkáš. Já jsem si říkal, protože máš cenu 2420 z DPH. No, v tu chvíli to došlo. No, tam musí být. Jo, takže můžou ty lidi si ho vyzkoušet a teďka třeba, když jsme dělali, je to
kolik měsíc zpátky, tak ty lidi měli aj zážitky. Jo, já je nechám, já jim půjčím ten přístroj, oni si ho vyzkouší a stala se nám jedna zajímavá věc, jo, a to bude zajímat Zdeňka, protože my jsme měli ten nový typ právě tady toho Spirit Boxu, který oni udělali, jo. To bylo to rádio, který jsme měli vlastně předtím. No, ono, tam ještě jde o jiný věci, jo. Je to rádio, který tam jsou rozsekané ty vlny do nějaký frekvenci. A, no, ono to v podstatě furt rotuje. Ano. Ale když někde není vůbec žádný příjem, žádný rádia tam nechytneš, jakoby, jo, což se taky stane. A najednou tam to začne mluvit. A teď jde o jednu věc. My jsme se dostali k baráku, jo, kde někdo zemřel prostě. Předtím asi 3 týdny. A my jsme se dostali k tomu domu a teď prostě jsme zkoušeli venku, jo, ti lidi, aby si ho vyzkoušeli, tak zkoušeli tu komunikaci, jako. A ozvalo se jim jméno a příjmení, jo, tak jsme si to prostě poznamenali a potom, když jsme došli, tam, když jsme byli jako u kamaráda ubytovaní a on tam bydlí vlastně v té oblasti, v té dědině přímo, tak jsme se ho ptali, jestli tenhle člověk tam nezemřel. A on nám řekl, ano, ten tady zemřel před 3 týdnama, měl rakovinu. Jo, a na selhání srdce zemřel v tom domě. Jo? A že by byla taková pravděpodobnost, že nějaký rádio se tam naplete, který bude mluvit o jeho jménu a příjmení? Jo, to jsou takové věci. Který... Já když jsem ty záznamy poslouchal, ty jednotlivý... Jo, ty EVPčka. No. On je to jako, v mnoha případech je to jako, pro mě, když to poslouchám ex post, tak je to takový, že bych tam mohl najít skoro cokoliv. Jo? Jsou případy, kdy si můžu říkat, dobře, tohle zní zajímavě, ale... Já jsem vzal sebou. Mám tady disk. No, mám tady disk. No, takhle. A na disku mám, já nevím, snad 200 nebo kolik EVPček, které jsou čistý. Mm-hmm. Že tam není jakový to jo, ale třeba v jednom EVPčku jsme byli ve vedlejší místnosti a najednou se ti tam ozve. Už přicházejí sem k nám. Jak je to možný? Ale to není Spirit Box toto. To nejsou záznamy Spirit Boxu. To je záznam normálně na diktafon. Já používám ta, znáš Zoom 4 určitě. Tak já používám fakt, aby to mělo tu kvalitu. A když jsme byli, je hodně zajímavý, když jsme byli v Ostravě, tak jsme se ptali, tam se děli zvláštní jevy, protože všude měla, paní Norma je měla v domě nějak z 13. století, všude byly čidla namontované. Jo? Protože ona už nevěděla z který do který, pohybový čidla, který se sami spouštěli. Nebyl tam žádný hmyz, nebylo tam nic, to všecko měla ošetřený a furt se jí spouštěli pohybový čidla. Jo? A bylo jedna zajímavost, začalo se to dít od té doby, kdy naproti toho baráku dělali výkop pro obchodák nějaký, který tam stavěli, v Mariánských horách, konkrétně Ostra Mariánské hory. A tam normálně, jak dělali ten výkop, tak narazili na nějaký prostě kosterní ostatky, jo, z 30-letý války, nějaký vojáci nebo něco. A bylo zajímavé, že my, když jsme se tam ptali, aby někdo jako se nám ozval, tak se nám ozvalo Afiente. Jo? Odpověď, Afiente. Já jsem říkal, kurňa, co to je za jazyk? To je francouzština. Ta kamarádku, která dělá francouzštinu, tak jo, tak toto, ona říká, to není francouzština, tady tohle. To zní jinak. Tak druhou, jo, která řekla, že to je gaskonština a že to je vlastně jako děkujem, něco takového. Jo? Takže to se stalo, to mám tu nahrávku. A nebo další příklad, Benešovský vězení, tam jste taky ještě nebyli, chlapi. Výborný místo, nevím, jak to tam je, ale... Jakože se máme nechat zavřít? Nebo... Ne, ne, tak jako děkujeme, bývalý Benešovský vězení, jo, kde jsme tam byli vyšetřovat a byli jsme na půdě. A vedle, kdysi dávno v historii byl nějaký kostel, který husiti teda spálili na padrť. Jako většinu, ano. Jo. A my jsme nahrávali a říkám, kdyby se podařilo nějaký EVPčko tady nahrát a najednou v jednom místě je jako Anagio, jo, a 2x, 3x se to opakuje.
Jo, takže jak kdyby někdo dělal nějakou bohoslužbu. Jo. A zřejmě došlo k tomu, že nějaký ten zvuk se zachytil v nějaké časové smyčce a ta časová smyčka se přehrává furt dokola. Tak jak se o tom mluví, protože i některé jeví jsou, jako by byly v časové smyčce, že se opakujou jenom v určitou dobu na určitém místě. Vím, že tahle ta hypotéza existuje, nevím, nikdy jsem to nezažil. To mám tady tu nahrávku taky. Možná opět, takže... proto musí být lidé dostatečně citliví, ale můžeme si to skopčit, přesně tak. Čas od času to můžeme použít. Měl doznělky nějaký, bychom to dali. To bylo dobrý. Vyznám nenápadně pustil autorský práva, že to můžeme použít do znělky. Ano. Já mimochodem tady neustále koukám doprava, já se tady pokouším kalibrovat ten svůj měřák na to, aby něco chytil z té EM pumpy. Ano. V tuhle tu chvíli jsem ve frekvenčním rozsahu od 80 MHz, což jsou FM-kový rádia, že jo, až po 959 MHz, což je, že jo, to už jsou skoro přes telefony, daleko. Čověče nic? Vypínám, zapínám, vůbec žádná změna. Je tam binet samozřejmě, že jo, prostě vidíme ty vysílače, vidím televizi, vidím mobily, že jo, prostě všechny tyhle ty věci vidím, ale tohle to, když to vypnu, zapnu, nezmění se nic, člověče. Díky za změření, protože já jsem nevěděl a nemám na to mašinu, rozumíš, abych to mohl změřit. Takže díky ti za změření. Není zase v pohodě. Ale možná mě... že si ve specifikaci není, jestli to nevysílá ještě výš, jako jo, protože já měřím do gigaherce. Pak už mi to jako ta mašinka nedá vlastně. Něco to musí dělat, protože můžu ti říct, že z toho pak třeští hlava dost, jako. Když si ho nechá delší dobu. Jako takhle, když na to budeš takhle koukat na to blikání raz, dva, ne, ne, když na to nekoukáš, necháš to být. No. To je jasný, že jo, by ti to bliká, tak to, já vím, mě to jasný. Jo, ale je to zajímavost prostě, oni teďka to přestali to vyrábět tady v této modifikaci, to už nedělají, v této frekvenci už to nedělají a dokonce je zákaz to sem vozit. Co ví? A změnili frekvenci, protože... No tak jako takhle, pokud by to vysílalo náhodně na frekvencích prostě od 50 kHz do 5 GHz, tak jde hlavně o to, že tím jako zarušuješ, pokud by to vysílalo nějakým rozumným výkonem, což v tom, co je v tom za baterku, v tom nějaká tuškovka nebo něco takového? Devítka. Ale tím pádem, takže 9 V napětí, ale to nemůže být nějaký výrazný proud, takže to bude maximálně vysílat něčím typu prostě 30, 40, 50 mW. No. Což už je ale jako výkon, který třeba mobily mají, jo, takže ti to může vesele zarušovat mobilní pásmo, může to, kdyby si to nedej bože vzal někdo do letadla, tak ti piloti mají asi trošičku problém. Ano, přesně jo, jako tak. By, no oni by nespadli, ale oni by neslyšeli, co jim říká řídící věž. Jo, proto jo, se, to, proto věci, se jo. To sem nesmí vozit. Takže jako to přesně takováhle věc, která prostě by široko spektrálně někde jako vysílala. Mě to přivez kamarád, jo, jako dárek, říká, hele... Já jsem to našel na Amazonu mimochodem. Ještě jsem koukal, jestli to tam prodává. Tady to stejný? Tohleto. Jo? Za kolik to tam mají teďka? Musím se podívat, čověče. Mimochodem, já taky jenom přemýšlím. Dobrá, řekněme... A co tak tomu píšou oni teda? From the United States, top positive reviews, 59% 5 hvězdiček. Aha. 35 hodnocení, 4,1 hvězdiček z 5. Jo. Maximálně. Krásný. Ale je tady, čověče, Ghostware Pro to dělá. Nějakej. Jo, ale cenu tady nemají, takže už to asi stáhli. No, a z kterého to je roku? Jo, vidíš, to je docela dobrý point. Jo, protože... Hele, 2018, 2019. Tak, ano. 2018, teď 2019. Teď se to sem nesmí absolutně vozit, tak jak většina tady těch mašinek. Jo. Mm-hmm. Teď si pamatuju, že byl problém i tady s těmato, jo, s těma trifiltmetrama. Protože s tím má problém Unie. Jo? No tak pokud chceš, řekněme tomu, zachovat nějakou kontinuitu v rádiovém spektru a rádiovém vysílání, tak jako celkem logicky. To jako tak jo, ale já vím, že prostě se to sem nesmí vozit. A je jedna zajímavost, že vždycky to zvyšuje nějak tu aktivitu.
Jo. To znamená, že existuje, podle toho tady existuje nějaký přístroj, jdeme tomu, může to být i mobilní telefon. Mimochodem, já do toho ještě skočím. Já jsem našel přesně tuhletu EMF pump na nějakém jiném e-shopu, jmenuje se to Ghost Shop, Ghost Hunting Gear. Amerika. No samozřejmě, no. A stojí to $500. Děkuju pěkně. No, ano. Takže za $500 můžete dostat malý vysílač, který... Ale nedovezete ho sem. Tak možná, to jsem zkoušel. Já to jenom mi nakladně překliknu, pardon. Možná i vám ho pošlou, akorát je otázku, jestli vám bude reálně k něčemu, protože tedy projíždí jednotlivé frekvence, přičemž opět jsme tam, že tedy si nemůžeme být zrovna úplně jistí, že jakýkoliv duch, entita nebo konec konců růžový králíček bude reagovat na jakoukoliv z těch frekvencí. A také se vám může stát, že si tady pořídíte mobilní telefon, na který zrovna ti duchové reagují. Takže pokud to takhle funguje, tak by to takhle funguje, vlastně mohlo být. Ale že, protože jsme zase zpátky u toho, že vlastně nedokážeme... prokázat něco podobného, tak je to jaksi jenom na úrovni čistě hypotetické. Krom toho, popravdě řečeno, mně se moc nelíbí myšlenka, že dejme tomu si moji babičku, jako můžeš přilákat takovouhle hovadinou, teda, co si budem povídat, jo? To není hezký. Ty bys nechtěl přilákat svoji babičku tady krabičkou? Babi, sem pojď. Já nevím, je mi to ne, fakt... Ne, takhle to není. To je jenom o tom, že to asi zřejmě zvyšuje citlivost jako těch entit, jo? Že je to přitahné, jo? A protože ví, že jim bude pomoženo, no tak to funguje. No ne, je to takový, ale že je to potom vábnička. No dobře, ale když je potom odvedeš, aby byl klid... Takový feromonový lapač. Tak je to v pořádku. No já spíš přemýšlím jinak. Já spíš přemýšlím, proč bychom měli být potom jaksi po smrti náchylní k tomu, abychom byli nějakou podobnou věcí lapeni. Podle této teorie... Když tady zůstaneme, pozor, když tady zůstaneme, ne, do 54 hodin... A to mě zajímá, kde se vzalo 54 hodin? Narazil jsem na to, kde no, se... No v tradici slovanských národů. Proč se držela stráž u mrtvého? Z jakého důvodu? Dobře, ale kde se to bere krom té tradice? Nebo jenom vycházíme z tradice a předpokládáme, ano, že... Ano, ano, ale není dáno 54 hodin jako vždycky. Je zajímavý, že 54 hodin podle zkušeností je to u chlapů a u ženských 32. Ženský nemají takovou vazbu, aby se tady drželi tak, jak chlapi. Ženský byl vždycky rychlejší, no. Jo, je to tak, ale. Protože třeba, hele, dřív se pohřbívalo tak, můj dědeček, když umřel doma, tak normálně ležel v postelí, tady se dali dvě svíčky a celá rodina se střídala a držela, do rána se držela stráž u mrtvýho. Mm-hmm. Druhý den, než přijeli, tak ještě byl v předsíni normálně vystavený, protože než dojeli ty, to byly ještě stationy starý a potom ty 12-3, jo, tak než dojeli a nebyly chladící boxy, že jo, ještě tehdy, jo. Dneska se to nedělá, dneska to máš prostě šup normálně a už. A tak ono se to vymalováno. Ono se to původně dělalo spíš z těch praktických důvodů, to znamená, aby si ti lidé pochopitelně byli jisti, že ten dotyčný opravdu zemřel, protože ty diagnostické metody jaksi byly daleko méně vyvinuté, takže tam bych ani nehledal. To mě právě docela zaujalo, jako 54 hodin, já si říkám OK, takže... Odchází do těch 54 hodin. Ale vždycky... Pak tady zůstane. A jako těch 54 hodin jako jakoby ochranný interval, že prostě něco jako je takový, to, jo. Že to je maximum. Ano. Jo, že prostě ano. Do 54 hodin. Ano. Může dřív, třeba sebevrazí automaticky tady zůstanou. Kdo na to přišel, že sebevrazy tady zůstanou, nebo že duše má těch 54 hodin? Kde se to bere zase? Znova moje otázka. Kde se tenhle ten moment bere? Počkej, ze zkušenosti. Jo, někdo si povídal s nějakou duši, ona říkal, jo, 54 hodin jsem měla. Ne, ztratila jsem hodinky, tak jsem tady musela zůstat. Ne, mě to zajímá. Hele, do určitý tý doby, do těch 54 hodin, prostě pak už tam nic nebude. Jo? Pak už tam nic nezaznamenáš. Kde? Na tom místě, kde ten člověk zemřel. Protože on se většinou váže na místo, kde zemřel,
nebo se váže třeba, já nevím, když má kremaci a není, tam to je i s obřadem spojený, proto se dělá obřad. Takže když přijdu s K2 na místo, kde někdo zemřel, teďka třeba, jo, vezmeme si hypotetickou situaci, mám někoho, kdo mi zemře tady prostě teďka v tuhletu chvíli, je mrtvý, zaměřím, nedýchá, netepe, dobře, prostě dalších prostě půl hodiny prostě už stydne a zapnu K2, budu předpokládat, že mi tady nesvítí moc rádia kolem, protože už mi tady svítí, že o 1,5 miligausu. A musí být vyplá elektrika tak, že jo. Jasně, dobře, takže bych teoreticky bych vypnul elektriku, nebo něco takového, což se mi teda u těch BTS všude kolem jako nepovede, ale blbý, víš. No. Dobře, takže vezmeme si jinou hypotetickou situaci. Márnici třeba. Ano. Dobře, takže prostě jo? V márnici, no. Nebo prostě přijde mi člověk, nebo odvezu ho do márnice a teď tam přijdu k němu a u něj naměřím to, že prostě tady začnou vylítávat kontrolky a on má větší prostě... Ty dvě první. Takže jenom. Se dostanu někam k 10 miligausům. No, do těch 8, takhle. Jasně, aha. Jo? OK. A tohleto, když tam budu takhle stát, nebo aby to bylo správně, tak to položím k němu. Položíš odejdu. A budeš to třeba sledovat kamerou. Přesně, dám tam kameru, kterou mimochodem mi zapnu kameru, tak ta vytváří elektromagnetický pole. No že jo? Z dálky. Takže snad, ano, z nějaký dálky by to snad, dobře, dám kolem kamery, dám alobal nebo něco takového krom objektivu. A teda se stane, že když to budu pozorovat prostě v průběhu hodin, začíná tak to postupně tam jako začne se snižovat ta hodnota toho elektromagnetického pole, že ta duše jakoby odchází. No. Je to tak? Ano. Je to tak. A přestane jakýkoliv reakce u toho. Jo. My jsme dělali komunikaci, bylo zajímavý. Teď on mi jenom říká, a tohle jste zkoušeli? Toto jsme zkoušeli blízkosti márnice. Takže nikoli. Skutečné márnice v Mariánských Lázních. Jasně, v pohodě. Byla u toho i kamarádka, redaktorka Záhad života. Jasně. S kterou spolupracuju. Já jsem viděl to video, o kterém no, jsem mluvil. A ona položila vlastně, tam ještě byl v roli ten spirit box, protože ona položila otázku. Jo? Jasně, ale počkej, jenom se vrátím zpátky a zkoušel tohle to někdo opravdu s umírajícím, teď jsme tady probrali. Že pak by to bylo celkem jako hele, s umírajícím to nikdo neskoušel. Proč ne? No to nemůžeš dělat. Proč? Ne, to je nezdravý důkaz vlastně. Ne, počkej, máš jako, někoho, máš já někoho vím, třeba, to nejde takhle udělat. Proč? Nejde máš to. Někoho v rámci skupiny, dejme tomu. Stane se, časem no. Se to bohužel může stát. No. Nebo takhle, takže máš někoho v rámci skupiny, který prostě si řekne OK, já chci, aby se tohle to se mnou udělalo, tady ti podepíše prostě jako něco, ve chvíli, kdy budu umírat, já ti zavolám, nebo to, tenhle ten systém jako nechme nějakým způsobem stranou, jak by k tomuhle mělo dojít, anebo prostě se domluvíš s jeho příbuznými nebo něco takového, že ve chvíli, kdy on bude vlastně umírat, tak postavte vedle mě K2 a točte to. Tam nejde o K2, tam jde o to, aby cokoliv, měl jakýkoliv... ten člověk, takhle. Dobře, jo, ale tak on nebo jakýkoliv měříš já vím, toho elektromagnetického pole. Ale nepotřebuju ten důkaz, já ho nepotřebuju. Ale protože my bychom... Já bychom rádi. Jaroslave, podepíšeš nám to? Jo, my to rádi vyzkoušíme, K2 máme, už to nevědět. Takže jestli nám to my podepíšeš... My ti vrátíme samozřejmě. Bude mrtvej. Ale bacha, ona teď se dá koupit ta kvalitnější, ta americká. Takhle se utíká z tématu mimochodem, jo? Neutíká z tématu. Tak takovýmhle způsobem, nechci jo, najednou se začne mluvit o tom, že teda K2. Že si ho můžeš pořídit, jo? A můžeš to zkusit, ale je zajímavá jedna věc, jak jsme se bavili o těch ubících teploty, jo? Tak vždycky je tam markantní ten ubytek teploty, když třeba někdo umírá, tak to normálně stáhne energii prostě z širokého okolí, jo? Protože já jsem ho zažil doma, když maminka umírala v ložnici, takhle ložnice, a když zemřela, jo, tak najednou prostě bylo velké ochlazení kolem ní. Mm-hmm. A mě to vzalo tolik energie, já jsem se nemohl pohnout prostě. Já to neříkám, ale obávám se, že smrt maminky ti vezme vždycky hodně energie. Ale já vím, ale toto nebylo hned těsně po tým, jo, ale to bylo až následně... Jo, za nějakou dobu. A pak to přešlo a jo, člověk se s tím jako těžko ale srovnal, ale v životě by mě napadlo vzíkat dvojku a dávat jako, jo, to ne, to se nedělá, to by byla zhovadilost mezi náma. Musí jít nějaká etika, jo,
Takhle. My máme nicméně, tři pravidla. To takhle chtěli někdo podepsat, tak my tady pro vás máme unikátní nabídku. Myslím, že Jaroslav by se toho nakonec zúčastnil, přesvědčíme ho, on má všechny ty přístroje. Takže kdybyste kdokoliv nám chtěli podepsat papír, že jakmile budete umírat, s kamerama, jo? Přesně tak. Tak my vlastně uděláme to, co jsme teď tady nastínili. Žádný problém, napište nám experiment, do četu, který jsme teď chvilku nečetli, omlouvám se, ale myslím, že tohle je nabídka, která se rozhodně neodmítá. Netýká se to pochopitelně, když se necháte před vlakem, protože to neděláme prostě. To je hobby model. No. Nikdo z nás není machine fear, takže to neděláme. Přesně tak, to ne. Nebo skok do macochy třeba. Tam je to hrozně, on jak by letěl, tak ty budeš jako poletíš s ním vedle něj a budeš to měřit? Nebo my tě přivážeme. Hele, v Macoše jsme byli, no, na banží. Macoše jsme byli, na to vzpomínám, protože tam byly nepříjemné zážitky, kameramanovi normálně zamrzla čočka od kamery, bylo plus pět, když tam vznikla nějaká aktivita, protože tam jí skočilo asi do té doby asi 680 lidí a nás tam pozvali, protože vlastně se tam dělí zvláštní věci. Jo? Zvláštní věci, to máme i na tom videu, mimo jiný, takže zvláštní věci se tam dělí, že tam turisti šli a vždycky tam někdo na ně šahal nebo něco takového. Já mám smůlu asi. Jo. Na mě nikdy nikdo nešáhne. Třeba se podívat. Ale až bude něco hodně, markantního a ostrýho. Hruza tohle. Jakube, až bude něco hodně markantního a ostrýho, tak vás pozvu k tomu, abyste si ho vyzkoušeli na vlastní kůži. Vezměte si kameru. Si to rádi natočí, a natočíte si i sebe, vaše reakce, jaký budete mít. To se dělá blbě, když držíš v ruce kameru, tak nemůžeš natočit. Ne, ne, vezmeme čelenku, na to si dáme GoPro takhle. Ano, přesně tak, aby bylo vidět. Bude to vypadat hrozně teda. GoPro. Jako. No? Že blbě se pracujeme se záběrama z GoPro. No vím. To je taková sračka. Taky jsem to dělal. Hrozná, příšerná. Nemám to rád. No, ale dobře. Ale OK. Jo, to takže to se, a ještě jsme zapomněli jednu věc. A to je to, že dochází, když je někde aktivita nějaká, anomální aktivita, to nazveme, tak dochází ke zvýšenému vlastně tvorbě těch kladných iontů, jak jsme se o tom bavili. Kde já mám stále nějaký mezery v tomhle tom, ale to bych měl taky docela. Ale to možná teď nebudeme rozpitvávat, překročím dalšímu dotazu. Podíváme se tady na otázky zase chvíli, ať tady nejsme krkavčí k našim divákům. Jasně. Tenhle ten jsem od doktora Emptyho. Ahoj, zdravím ve spole, chci se zeptat pana Drábka, co si myslí o live streamingu, například, že člověk jde někam do opuštěné budovy a narazí na něco nadpřirozeného. Dalo by se to sfalšovat? Jak jsem se v tom úplně... Tam je otázka. Live streaming, to je nějaký živý stream. To je přesně to, že prostě to natáčíš a v tu chvíli to živě někam vysíláš. A otázka je zjevně na to, jestli se to dá jako sfalšovat. Dobře. Za nás filmaře samozřejmě. Úplně bez problému. Za tebe... Jednoznačně se to sfalšovat dá, jo, ale nedá se to ani vyvrátit, že to bude skutečností. Ale teď je ta otázka, když u toho budeš a budeš to vidět, budeš to zaznamenávat na kameru, jo, tak tě někdo vždycky obviní, že jsi to sfalšoval, i když to bude skutečnost. To se může stát, ano. Je to tak. To se může stát. Protože jakmile se něco dá na sociální sítě nebo na YouTube, tak každý si myslí, jasně, to jsou podvodníci a tohleto a ono to tak nebylo. A co když je to skutečnost zaznamenaná v tu chvilku? Tam může to bohužel jenom o důvěře. Tam aby bylo vždycky třeba dalších 10 lidí, kteří řeknou, ne, my jsme byli u toho. Že? Můžou být odplacení. To by mohlo, přesně, to taky jde. Ale mimochodem, teď jsi narazil na jeden zajímavý princip a to je věc, proč veškeré vědecké studie, když se něco dokazuje, tak proč se všechny ty výsledky musí verifikovat. Že když něco, ano, někdo jako dokáže, vytvoří nebo udělá nějaký pokus, popíše něco, dá to dohromady, tak následně to vydá jako nějaký článek a teprve, když to další jeden až dva týmy vědecký tím způsobem jakoby potvrdí a zopakují, tak teprve se to považuje za to, že to tak opravdu je. Jo? Protože funguje princip náhody, ano. Že? Takže ano, dobře, tak. Pokud budu mít 30 pokusů a z těch 30 budu mít 19 správných, tak uznám, že něco funguje, ale to už pak nejsou vědec. Protože jsem nedokázal nic vědeckýho, ale posunulo mě to jako věci dál někam. To nemusíš, to je jenom prostě empirická věc. V tu chvíli prostě ten důkaz jde tím, že ty prostě jedeš tvrdou statistiku. Rozumím, ale pozor, ne všechno,
ne všechno se dá takhle ověřit. Třeba když ověřovali proutkaře, který hledá vodu pro studný vrty, tak ho ověřovali tím způsobem, že dali nějaký krabice, do kterých ukryli nějaký nádobí a s vodou a bez vody a takhle, což je absolutní nesmysl. Jo? Já nemůžu přece simulovat něco, co ve skutečnosti je úplně něco jiného. Jasně, takže... U mě je relevantní zkouška ta proutkaře, že proutkař přijde a řekne, ano, tady jsou tři prameny, tady je vrt, je to ve druhé vrstvě, jo, je to třeba 40 metrů a je tam třeba, dejme tomu, 8 kubíků za 24 hodin. Udělám vrt. A to ten proutkař opravdu takhle je schopný říct. No jo, jistě. Jako... Dobře. A proutkař, který má za sebou 1000 vrtů třeba a dělá to profesionálně. Jo? Takže to pak je o něčem jiným, protože já jsem řekl, já dělám kurzy proutkaření ještě právě s kolegou, jo? Ale na té profesionální úrovni to znamená, že přijde hydrogeolog, který mu to nejde z virgulí, on ví, že ta virgule nějak funguje. Co je pohyb virgule? To je nějaký naučený podmíněný reflex, čili reakce na něco přes takzvaný protonační pole. Jo? Teď ti zrovna nerozumím, ale pokračuj. Hele, protonační pole objevil Břetislav Kafka. To byl náš veliký prostě, co on byl, filozof, mystik. Jo? A on objevil, udělal pokus na nějaký z toho subjekty, který uvedl do stavu jakoby podobného hypnóze. Jasně, takže nějaký jako úroveň ano, spánku třeba nebo něco. Dávali mu otázky a oni mu odpovídali na věci, které nemohli vědět. On jim dával takové otázky, na které nemohli odpovědět. A on zjistil, že vlastně tak, jak se tomu říká Akaša, jo, tak je protonační pole. Je nějaký pole, kde jsou všechny záznamy uložené veškeré myšlenky člověka. Jo, takže ta teorie je vlastně taková, že existuje nějaká vrstva nebo něco, odkud my jsme schopni v nějakém stavu brát informace. Přesně tak. Jo. Ne, že je beru z té země. Já do té země nevidím, jo, ale já si je vemu odsuď. Takhle dělají dobří věřci, veme křišťálovou kouli, on to nevidí v ty kouli, on si to čte z toho pole. Je to informační pole, takhle bych to nazval. Jo? A skutečnost je dneska taková, že když tam bude nějaká přesnost tady u tohohle, když to je na té úrovni, říkám, potřebuješ udělat vrt nebo něco a proutkař přijde a udělají se zkoušky, což není problém, že jo? Po tým vyvrtání ty studně se udělají zkoušky nějaký, no a ty zkoušky sedí na ten průtok, který jsi řekl, tak jak mě nějaký skeptik, vědec, vysvětlí, jak to ten člověk mohl vědět, to byla náhoda, když to je tisíckrát za sebou. Mohl se strefit, no. Pořád by ses ještě tisíckrát za sebou teoreticky mohl trefit, kdyby ses potom tisíckrát netrefil, hele, tak by to statisticky pořád vyšlo. Ono je to tak, on, no. Hydrogeolog, to... Počítá podle vzorců, podle znalosti podloží a podle map, které existují normálně, jsou jasně. Mapy podloží a těch vrstev a takhle. A nebo si vezme nějaký rentgen sonar nebo něco takového. No, ale neřekne ti, kde to je a kolik tam je přesně. Nikdy. To jo? Nevím, nejsem hydrogeolog. Jako, jo, to jo? Asi, je to tak. Ale jinak mimochodem k tomu proutkaření, tak je to teda tím způsobem, že ti proutkaři vlastně dokáží tady z toho nějakého pole číst informace o tom, ano. Kde tam něco je. Aha. Ano. I třeba tak. O tom podloží, že třeba nevíš, nemáš povědomost, že tam jsou třeba, je tam jeden zlom a o druhém zlomu nikdo neví. Přijde proutkář a řekne, hele, tady je jeden zlom, tady je druhý. Jo, a přijde ten hydrogeolog, jo, který ví o tom jedním zlomu a to se nám konkrétně stalo. Jo, když jsme měřili a teďka říkám, hele, tady je jeden zlom a tady je druhý zlom. A on říká, moment, tak to pr. Jo? A vzal si normálně svoje náčiní, vzal si notebook, podíval se do těch tle a říkal, a jak víte, tady je předpokládaný zlom, ale jak vy můžete vědět, že tam je. Jo? A kolikrát se stane, že vidíš i ty vrstvy, které tam jsou, jo? Ale to je zase, to je naladěním tady na to, kdy to je stará věc. Jinak, mimo jiné, ta kniha se jmenuje, je výborná, jmenuje se
Břetislav Kafka je autor a ta kniha se jmenuje O tom protonačním poli nové základy experimentální psychologie. Hmm. A to je teda tím pádem to protonační pole je něco, kde jsou vlastně všechny informace jako uložené a ty je o tam úplně tady, všechny informace. Úplně všechny. A ti lidi prostě jsou lidi, kteří s tím nějakým, že umí ty informace z toho naučí se s nima pracovat, z toho číst. Ono, dobře, ale tak je, jako je to, pořád tohleto... máme spoustu nedokázaných jako fyzikálních jevů a spol, tak proč to tebe ti věci o tom tak nevyčtou? Ono hlavně... Protože tomu nevěří. Ten věštec nevěří tomu. Já jenom mám nevěřte, do toho, já vám do toho trošku vstoupím. Tohle to je zase hypotéza, která zdánlivě zní velmi pěkně, bohužel pracuje s jednou věcí, která je strašně nebezpečná. Totiž pracuje s tím, že je všechno dáno. A jakmile pracuje nějaká hypotéza s tím, že je všechno dáno, tak otevírá lidem přesně ten moment, já se nemusím o nic snažit, neboť vše je dáno. Ne, takhle bych to řekl, no tak, že všechno je dáno. No, jestliže mám někde zapsáno všechno, co se nejen stalo, ale i stane, já jsem vás poslouchal, zatímco jsem byl pryč, přesně tak. Tak v tu chvíli je jasně dáno, co se mi stane, co se komukoli stane, co se celkově stane. Ne, to pak je vývoj, pozor. No ale je-li to už někde zapsáno, pak je dáno, že se to takto stane. Může se stát, protože ty vždycky si vybíráš variantu A, variantu B, ale taky varianta C, že tě někdo zachrání, to je dána. To znamená v tu chvíli, že ta věždba, o které si předtím mluvil, nemůže být dost dobře přesná, protože přesně hovoříme o variantách. A co když může? No, jestliže mám varianty, tak je to o tom, že si tak jako trošku vylusuji, kterou z těch variant, i kdybych měl přístup k těm informacím, budu na chvilku předpokládat, že mám přístup k takovýmto informacím. Ano. A beru si časovou linii a v tomto okamžiku, kdy je teď, ano, tak teď se mi dělí na mnoho dalších možností, co já udělám. Můžu teď momentálně vzít tu plechovku a vylít si ji do počítače, nebo nemusím, nebo nám tady může explodovat kamera, nebo nemusí. Cokoliv se může stát. V takovém případě, jestliže já bych viděl do té budoucnosti, tak bych viděl jenom ty různé varianty, které se mohou stát, ale neviděl bych to, co se reálně stane. Tedy ta věždba by nebyla přesná, ale byla by pouze jednou z možností a tedy by byla stejně nepřesná jako jakýkoliv jiný predikční odhad. Vždycky je ta možnost volby, kterou máme. Tedy suma sumárum, to vlastně... I když bychom vzali v potaz, že by něco takového mohlo existovat, tak to vlastně ale není přesné. 100% protože neexistuje. Protože to nemůže být přesné. Ano. Protože je tam mnoho možností volby. Mm-hmm. Tady se vracíme zpátky k tomu, že vlastně něco takového jaksi je pouze velmi zjednodušené vysvětlení, ale vlastně to nemůže v praxi úplně fungovat. On záleží, jak se na to podíváš. Z jakého úhlu pohledu? Já se na to dívám přesně z toho úhlu pohledu, že jakmile bychom měli dány věci, které se stanou, a ty teorie existují, pochopitelně, je na tom postaveno několik filozofických směrů, tak v tu chvíli se v podstatě lidstvo má velmi často tendenci obrátit k tomu, že OK, už se o nic nemusíme snažit, protože všechno je dáno. No, ono je to tím, že snažit se musíme, protože z toho vychází každý svého štěstí strůjcem jest. Což ovšem nám popírá přesně to, že by tady nebyly možnosti, takže nám to popírá tu přesnou věžbu jednou, aby se vrátil zpátky. Ne, pozor, možnosti jsou i v té věžbě jsou možnosti. Tedy logicky nemůže být úplně přesná, ale může být pouze jaksi prediktivním předpokladem na základě chování daného ale jedinca. Ale s vysokým procentem pravděpodobnosti, to můžeme nazvat. Pokud znám dotyčného jedince, potom i já dokážu vyvěštit, co se zhruba stane v jaké situaci. A pokud ho neznáš? Pokud ho neznám, tak to samozřejmě vyvěštit s největší pravděpodobností nedokážu, protože nejsem věštec. Já vím, ale věštec to dokáže. Někdy. No, a často ne. Hodně, já jsem dokonce i zažil situace, kdysi dávno v rádiu jsem dělal jeden pořad, který se čirou náhodou. Já k tomuhle nemám zase jako nějak až tak blízký vztah, ale čirou náhodou ten pořad na mě spadl. A já jsem si nechal několikrát... To jsi se ani nepochlubil, že jsi dělal věštecký pořady. Ano, dělal jsem, to nebyl věštecký pořad, to byl pořad, který se v podstatě věnoval jaksi různým alternativním směrům a protože ho od určitého okamžiku neměl kdo moderovat, tak to na mě zbylo jako na člověka,
který byl zodpovědný za celý ten balík pořadů. A takhle začal nadějný moderátor. Ano, přesně tak. A tam jsem se několikrát dočkal věštby, nebo jenom třeba pokusu o to, jak si říct mi, jaká byla má minulost. Mm-hmm. Nikdy to nevyšlo. Nikdy se nepodařilo. No, ono tam je ještě jeden aspekt vždycky v tom, že když ty přijdeš s tím, že nevěříš tomu, kdo ti bude věštit, takže to vždy tak založeno to nepůjde, opět, protože ty mu budeš rušit myšlenky. Je to založeno na víře opět. Přesně mluvíme, tak. Mluvíme stále o tom, že je to založeno na víře. Jednoznačně, jednoznačně. Což ovšem se opravdu nemůžeme dostat do toho exaktního spektra, prostě protože víra není exaktní a vlastně nemůže ze své podstaty být. No, ale ona existuje a je podstatná v tom, jo, že funguje. Ono, popravdě řečeno, u málo koho existuje víra jako taková. Je málo kdo skutečně v něco nebo něčemu věří. Je mnoho lidí, kteří doufají. Takhle bych řekl. Víra sama o sobě nestačí. Musíš mít přesvědčení o tom, že to tak je. No, víra už sama o sobě vlastně to přesvědčení vytváří. Jo. Jestliže opravdu věříš, konec konců, což mě napadá... Tak víš, že to prostě je. Což mě napadá v té souvislosti... Protože i vlastně tenhle ten moment, kdy se vlastně věnuješ řekněme práci s tím, jak si komunikaci s entitami a tak, není to do značné míry vírou vlastně? Není to ten moment, že jsi snašel svůj moment víry, své praktikování víry? Ano, je to tak. A nejenom víra, ale přesvědčení. Protože kdyby to nebylo přesvědčení, tak to nebude fungovat. Takže vlastně celou... To je ta podstata. I do značné míry ty sám celou dobu vlastně hledáš ten důkaz, který do určité míry asi hledá, ať už vědomě nebo podvědomě, kdokoliv z nás, že po konci toho života opravdu něco je. Ano. To přesně z toho definoval. Máme tady dotaz, který na to vlastně docela hezky navazuje. Mm-hmm. Jak je to s těmi entitami? Stáváme se po smrti jen elektrickým proudem, když nás může krabička naměřit? Co se podle Jaroslava děje s člověkem po smrti? Co se podle tebe děje? Když odchází duše, tak se stává součástí nějakého celku, který tady je, energetického celku. Jo? Takže vlastně stále zůstává přítomna, jen se podle tebe stává součástí energetického celku. Přesně tak. A potom při tím, že jo, z toho vychází princip reinkarnace vlastně, jo? To znamená to převtělení. Jo? Mm-hmm. Kdy třeba Tibeťané tady to mají obrovský, jako tady to vypracovaný, že vlastně se člověk může potom převtělit do zvířete, do brouka, do žížalí, do čehokoliv. Takhle to mají oni. Proto než někde postaví dům, tak ty? Vyzbírají já tady s tímhle ctím. Já to mám tak, že vlastně věřím, jo, věřím boží řád. Představ si systém, kterýho my jsme součástí. Jo? Ne, že je něco jenom, ale my jsme toho součástí. A my se na tom podílíme celý život. To je tradiční křesťanské vnímání víry. No, ale pozor, ale křesťanské vnímání víry je spíš směrováno jako k bytosti. Mm-hmm. Jo? A ty tam toho Boha máš taky, když to teď zmíním. Jo, tak vlastně... ale já mám boží řád, to je něco jiného. Čiže jaký je rozdíl? Nebo jiný jenom pohled, takhle, jiný pohled. Boží řád je úplně všechno, co je kolem tebe. Nicméně tu nejvyšší bytost tam máš taky. Máš-li boží řád, potom tam máš Boha. Boží řád není... Ano, Bůh, no dobře, ale... Bůh není bytost. Bůh není bytost. Bůh je systém. Takže máš pod který patří vesmír, patří pod něho příroda, patří pod něho my, protože jsme součástí toho systému, jo? Neoddělitelnou součástí. A všechno závisí vždycky na funkčnosti toho systému jako celku. Protože vem si, teďka máš třeba včelí, jo? Vymírají včelstva a kdo bude na řadě po včelách? Tak pokud to bereš společně s převtělováním, tak asi nikdo se nechce převtělit do včel. Ne, díky převtělování, ne? Ale kdyby vymřeli včelstva, no. Tak
ve velice krátkou dobu vymře lidstvo? Nemusí asi nezbytně úplně hned, ale... No, já bych to viděl, mohlo být třeba do nějakých 10-15 roků. Proč myslíš, že by... Kdyby se to stalo na celém světě. Protože to naruší celý ten řetězec normálně vývoje. To naruší samozřejmě, ale nemuselo by asi vymřít lidstvo v takhle krátkém časovém horizontu, aby vymřelo během 10 let. Včely, kytky, stromy, všecko. Všecko prostě, co má květy, jo, tak nebude. Tak ono nejen, nejsou to jenom včely, které opilují z výrazné části, no. Ale nejen zdaleka. Takže k tomu by asi nedošlo. Samozřejmě, že by to mělo logicky poměrně vážný důsledek, ale se mají o tom, bylo o tom nějaký člověk o tom mluvil dokonce, jo, nějaký vědec, který tady toto řekl jako varující záležitost, protože včelstev máme teďka velice málo a ono to fakt s tím souvisí dost podstatně. Takže můj názor je to, že všecko na sebe je navázané. Jakýkoliv prostě druh by vyhynul, tak nebude nahrazen něčím jiným, ale naruší to vývoj člověka. A když se tady vrátím zpátky... Už tak... mimochodem v historii vyhynulo těch druhů docela dost. Jako jo. No, ale poměrně. Myslím teďka, že to jde nějak rychlejší, jako, že se ho akceleruje. No, snažíme se, no, hodně se snažíme. No, to je pravda. To znamená... Takže k těm když entitám. Zemřeš, no. Stane se, věříš ty konkrétně, se s tebou stane co? Tak odejdu prostě odsud z tohoto světa. Jo, pokud nebudu mít důvod tady zůstat. Kam odejdeš? Do toho světla. No dobře, a co je ve světle? Co je ve světle? Jaká je víra Jaroslava Drábka? Ale do toho světla, když se dostaneš, tak podle mě tam se takhle krásně rozplyneš a staneš se součástí toho celku, toho světla. To jsi stále vědomým nebo jsi součástí většího vědomí? Já si myslím, že se stáváš součástí většího vědomí. Protože vědomím seš jenom v tom protonačním poli, tam zůstává. A odsud pak čerpají takový ty média, když někdo médium, jak se říká, jo? A přijde někde, kde třeba někdo žil, zemřel tam, tak ten člověk je schopen, jakoby on si myslí, že komunikuje s tou duší, ale ve skutečnosti s čím komunikuje? S protonačním polem, čili s jeho záznamem, který tam je nahraný za jeho života. Všechno se na vás zaznamenává. Přesně tak. Ale protonační pole má na každého z vás složku. Hele, ale to je pravda. To je pravda. už jsme rozbourali tu budoucnost tam trošku, tak člověk nikdy neví. Já si myslím, že není budoucnost. Co je budoucnost? Třeba to, že se dneska dostaneme potom někdy do postele a půjdeme spát. Já vím, ale takhle, hele. Je. Že se po dvou dnech potkám se svou ženou, možná ji uvidím a ona bude stále ještě vzhůru. To by mohla být poměrně... Ne, pozor, sympatická to není budoucnost, to je realita. No ne, to ještě není realita, ale je to dnešní možná budoucnost. No, ale nemusí to tak dopadnout, může se mi rozbít auto třeba, já se tam nedostanu, ona už bude spát. Což ve skutečnosti, není nic tak neběžného. Přesně tak, ano. Ve skutečnosti čas jako takovej neexistuje. Kdyby jsme ho nevnímali, tak je pro nás nepodstatný. Kdyby jsme ho nehodnotili. On by vlastně pro nás nebyl úplně nepodstatný, protože... Pořád tam máš ten moment, že se vždycky jednou za nějaký určitý úsek setmí, ty jdeš spinkat, protože je tma, je příjemně hezky, pak se zase rozední, tak vstaneš. My jsme bohužel takový kretén. Protože není příjemně hezky. Přesně tak, my jsme bohužel takový kretén, že to občas děláme obráceně, ale to už je jiná věc. Takže ten čas stejně tímhletím způsobem existuje, ať chceš nebo nechceš. Já to beru tak, že prostě je nějaká, to čemu říkáme minulost, je přítomnost. Jo, ale minulost je přítomnosti, ale současně už budoucnosti. Jsem bezvýhradný ateista, až se bojím, že mě pán Bůh potrestá. Dokonce vím jednu věc. A já jsem se v tom trošku ztratil, jo, teďko, jako trošku hodně. No prostě, to, co je v minulosti, ještě ti řeknu jednu věc. Počkej, ne, teď zůstaň u tohohle, jako, jo, ne, já bych se posunul ještě dál. Ne, zůstaň u tohohle a vysvětli mi to detailně, jo, teď jako chci detailní vysvětlení. Minulost je přítomnosti, přítomnost je budoucnosti, what the fuck.
Minulost, protože plyne čas, no. Už je přítomností. Počkej, minulost je přítomností. Ale zároveň budoucností. Minulost je zároveň budoucností? Ano, samozřejmě. Ne, to, co je... A navzájem ovlivňuje tu budoucnost, minulost. Ale vždycky. To samozřejmě, to tak je, protože teď si vezmeme, že máme tak. Nějakých 20 hodin a 39 minut a 52 sekund. Tak. Takže to tak. Je teď přítomnost, dobře, tak teď budoucnost, řekněme, že budoucnost nastane 20:40 a 10 sekund. Teď 5 sekund, já se napiju tady piva. Přítomnost a teď... Ale už to je minulost. Toto už je minulost a teď nastala ta, co jsme říkali u budoucnosti, tak to budoucnost už je minulostí a já jsem se mezi tím napil piva, takže jsem ovlivnil to, jak bude vycházet moje budoucnost. Protože teď tady nějaký buňky musí trávit ten alkohol, který v tom je. No. No a to je celkem ale logické, ne? No. Tohle jsi chtěl říct. To jsem chtěl říct. Aha, no tak to řeknu pro vážnýho. Ale chtěl jsem říct ještě jednu věc, že když budeš, jo, to je moje teorie. Když budeš posílat energii do budoucnosti, budeš ji tam směřovat. Ovlivní budoucnost, co myslíš? Já nemyslím vůbec nic, řekni mi to. Co myslíš? Ne, takovýhle hry nebudeme hrát, řekni mi to rovnou. Ne, to se do toho zamotáme a potom... Ne, nezamotám. No, nebo řeknu další dotaz, řekni to, nebo řeknu další dotaz. Pošlu prostě energii do budoucna, tak mě ovlivní budoucnost. A jakým způsobem se posílá energie do budoucna? Tím, že ji vygeneruješ. Jakým způsobem vygeneruješ energii? A teď nemyslím, že vyjdeš schody. Ne. Energii si můžeš vytvořit. Energii si vytváříme. My neustále vytváříme nějakou energii, prostě, kterou používáme ano, k něčemu. Ano, ale soustředěním, nějak... to je biotronika, se tomu říká. Jo? Mentální energii, myslíš? Mentální energii, jo, kterou můžeš převést i... Jsou šikovní lidi, který znám, který to umí převést na kinetickou energii. To znamená, že nazhromáždí energii a šup a plechovka letí pryč. OK. Jo, já to nedělám. Jo, aha, dobře. Ale můžeš tu energii poslat. Vždycky každý slibuje, ale. Čili co uděláš? Pošleš ji do času. A v tom času dojde k nějaký jakoby změně posunu. Čeho? No v tomto případě to bylo nějaký jakoby... psychokinezi nebo něčem takovým, ano, řekněme, prostě, ano, že používáš jasně, myšlenky já tomu rozumím. Jako posunu. Dobrá. Ne, toho... Mně spíše jde o jednu věc. Jako, dobře, už jsem slyšel o tom, že jsou lidé, a teď je otázka, jestli to je nebo není, nebo jakým způsobem, který dokáží psychokineticky něčím hejbat. Takže já se budu soustředit tady na plechovku. Ne, soustředit se na svoji plechovku. Dobře, budu se soustředit na svoji plechovku. Nebo tady na K2 se soustředit, ano, to je lepší než plechovka. Taky mimochodem, zkusíme ji zapnout schválně. Ano, soustředit se na světýlko. A budu se pokoušet prostě vytvořit elektromagnetickou energii nějakým způsobem. Teď tam pořád máme svítí nám 1,5 miligauss. Jo. Takže ovlivnit ji myslíš? Můžu to zkusit nějakým způsobem. To bys jako musel mít schopnost elektrokinezí, jasně, která existuje a jsou lidé, kteří ovlivňují tyhle přístroje, jo, a dokážou to ovlivnit tak, že třeba dáš jim mobil a máš po něm. Oni ti ho zničí. Svojí energií toto dokážou. Nemůžeme zcela nepochybně vyloučit, že síla lidského mozku může být poměrně značná, ale potom se nabízí jiná otázka. Často to, co děláme třeba nevědomně, ano. může být velmi, velmi silné. Konec konců na tom je založena asi většina křesťanských zázraků, třeba uzdravení a těchto věcí. Mám za to, že většinou ti lidé velmi, velmi věřili, úplně věřili. Musí mít víru. Až se skutečně stalo. Máš-li ty víru, třeba ty osobně víru v to, že existují entity a tak dál, není reálně možné, že vlastně ty sám ovlivníš tenhle přístroj? Nemůže to blik... Proč ne? Teď jsme mluvili o tom, že víra může být velmi silná, velmi mocná. Já vím, ale... Chceš-li něco vidět, chceš-li něco slyšet, věříš-li tomu, že něco uvidíš a uslyšíš, není možné, že vlastně sám nevědomky člověk ovlivní tenhle pokud přístroj? Pokud by si ho člověk trénoval třeba, tak se může stát skutečností, ale pokud se tím nezabýváš, tady tím lesním směrem, protože nemůžu se zabývat úplně vším. Nemůže stačit jenom ta víra, jenom ta touha? Když to u jiných stačilo, když to stačí že přesně pro to uzdravení. Tam musíš dát velký úsilí ještě do toho. Úsilí je v tom vždycky.
No, dobře. V jakémkoliv konání, které si velmi přejeme. Ano, myšlenka nese energii, že jo? Mm-hmm. Takže? Jo? Je nositelem potenciálu energie, ale to jsou určitý schopnosti mozku, který já zapravdě nemám, tady tuto schopnost. To jedna, vím. Můžeš ji pouze používat nevědomě. Já bych to bral ve stylu, že to nemůžeme vyloučit. To nemůžem, protože jsem to viděl na vlastní oči. Vidíš. Ale ne u nás, z našeho týbu, ale protože jsem nějakých 15 let učil na Institutu alternativních studií. Jo, učil jsem obor vlastně biotronika, psychotronika, proutkaření a léčitelství, vztahy souvislostí v organismu. Jo, to byly obory, které jsem učil. Tak vlastně tam byla třeba osůbka, paní, která jí nedělalo problém ovlivňovat tady tyhle ty přístroje. Jako, jo. Třeba jsi schopnější, než si myslíš? Ne. Ne? Já tady toto nedělám, já mám jiné schopnosti. Na druhou stranu nedá se to vyloučit. Nedá se to vyloučit, protože lidský mozek není absolutně probádaný. Přesně tak. To je pravda. A dlouho ještě nebude. Takže jo, to je asi taky pravda. Bůh ví, co vlastně způsobuje blikání, v kterých případech nemůžeme potvrdit ani vyvrátit. Ano, záleží, která osoba se u toho nachází, jo? A nebo se u toho ani nacházet nemusí nikdo, a přesto to bude fungovat. To je otázka. Může být i přání otce myšlenky. Přejdeme k dalšímu dotazu. Mně se to hrozně líbí, Nik Telák. To už jsme tady řešili, jestli to bylo těla. Já vím. Jo. K dotazu, co říká pan Drábek na Branišovský les? Branišovský les je hodně mýtický místo, bych řekl. Mýtický, to znamená, tam vznikl nějaký mýtus. Jo, nevím, v kterém roku přesně, ale myslím si, že to byl nějaký rok. Víme, byly to 90. let 20. století. 1900, mám pocit, jestli ho nebylo 97 nebo takhle nějak. To bylo dřív o kousek. O kousek dřív, ale bacha, ještě nebyl v té době internet, jo? Ještě nebyl. Takhle, pozor. Nebyl. Internet už byl, ale ne tady. Ano. No, u nás, jo. Myslím. U nás začal internet. Protože myslím, první fotografie. 1993 se připojoval CESnet sem. První fotografie se začaly objevovat nějak po roku 2000. Jo, co si pamatuju, že začaly taková ta fotografie lepky, třeba co tam byla, nebo něčeho takového. To jsou takový ty nejznámější. To jste viděli, ne? Fotografie lepky teď popravdě nevím, ale ono už je to docela dávno, díky bohu, co jsme se věnovali Branišovu. Nafocená lepka, která se objevila prostě, jo, mělo to tvar lepky, jako takhle. Tak tím to začalo, no a pak tam byli nějací další lidi, kteří prostě nějak tady o to se zajímali, jo. My jsme tam strávili noc v Branišovském lese, byli tam s náma redakce Záhad života. A komáři. Jo, komáru tam je spousta, to jsem... Jako to je jasný, je tam vlhko v tom lese. Víme, my jsme je taky potkali. S náma tam nebyla redakce, ale o to víc tam bylo komáru. Komáru tam bylo hodně. Měli možná svou vlastní redakci. Mimo jiný, já když jsem tam měl ten trifilmetr, tak jsem tam naměřil zvláštní anomálie teda. Jo? Žádný kabely tam nevedou v podzemí. Nevedou tam žádný dráty vysokého nebo velmi vysokého napětí. Ale přesto tam bylo nějaký 100 miligausů. Nikdo mě nevysvětlil, kde se to vzalo. Kameraman z Primi, který tam točil, tak normálně skolaboval, složilo ho to. Jo. No my ty komáři málem složili taky. No a i bez komárů to bez bylo. Komáru. Jo. Ale jinak můžu říct, že byly tam zvláštní nějaký jevy se tam dělí. Je pravda, že taká dvojka, že tam došlo i nějaký komunikace, že tam byly. Jo. Ale nikdo neví, co to bylo. Jo, konkrétně, kdo to byl, co to bylo, to jako, protože když jsme pak pátrali po nějakých zdrojích, jako archiv a takovýhle věci, bohužel se tam nic nestalo, to za prvé, s těma vojákama to je mýtus úplnej, protože ten já v té době, kdy se tam mělo stát, jsem sloužil v Písku, jo. Mm-hmm. A, takže jsi skoro pamětník vlastně. Takže jsi pamětník vedle. A můžu říct, že ve Vráži u Písku se opravdu stalo, že tam vystřílela jedna žena jednoho důstojníka celou stráž, protože prostě se naštvala a přišla, tak je tam normálně povraždila. A odsud si myslím, že vzniklo ten mýtus s těma
vystřílenou stráží taky, což je zajímavý, protože v Rášu Písku muniční sklad, jo, který byl, kde jsme chodívali prostě hlídat. Mm. Jo? A tam se to stalo a pak bylo zajímavé, že najednou po x letech se to objevilo, to stejný, v ledě modrým se objevilo v Branišovském lese. Ale nebylo tam žádná posádka, což je zajímavé, že tam fakt nebyla žádná posádka a nejsou žádný relevantní v dnešní době důkazy, že by tam něco vojáci, že by tohle. Jo, dokonce jsem mluvil s původním posáďákem, který tam byl, který mě zavolal a řekl mě, že se mu nelíbí, že to je na internetu, tak jsme si popovídali tady o tomto, ale nevěděl taky o ničem, jo? To by musel vědět, že jo? Kdy, to by byla, ježišmarja, vojenský západní okruh, vím, co byla v tým vraží, mimořádná událost, jak je, to byl strašný průser. Tenkrát dokonce generál poručík Rigal, který byl šéfem vlastně tady toho uskupení celého, že jo, toho vojenského západního okruhu, tak ten jezdil po útvarech a to jsme všichni lítali jak hadry na holí, jako jo. Kdo sloužil jako 2 roky vojnu, tak ví, o čem je řeč, jo. Takže to si myslím, že ten Branišák, ale on je jinak místo, který je mystický, jo. Já si myslím, že za to můžou i ty anomálie, co tam jsou. No, mám pocit, že tam můžou spíš lidi teda. Moment, ale já myslím jako, co se týče toho, že to ovlivní na jednou člověka, že v určitých místech třeba člověka přepadl zvláštní pocit stísněnosti. V Branišově? Jo, ano. U Mokrýho. Byli jste u Mokrýho, když jste tam natáčeli. Asi jo. Já jsem tam bylo zajímavý. Já jsem tam postupně byl 3x. Tam byly nějaký močařiska, kdysi dávno. No. Nebyli. Takhle. Tam no, je, nebyl. Tam nikdy tam nebyl, tam nikdy nebyl žádný močál. Hodně. Ne. Tam nebyl žádný močál. Vedle je tam, že jo, my jsme u toho natáčeli, tam je nějaký takový tu jezírko. Takhle, tam jsou dvě věci, které tam reálně byly. Jasně, tam je to jezírko, ale to je uměle vytvořené. A potom tam byla, jestli si dobře vzpomínám, cihelna nebo něco takového. Cihelna tam byla. Moment, na pravé straně nebo na levé straně? Ta nádrž, o které mluvíme, tak to je napravý. Ano, já mluvím o levý straně. A tam na levý, tam jediný přesně, co bylo, tak byla nějaká cihla, něco takového, těžilo se tam něco. Ty vlčí jámy, že? Tam vlčí jámy jsou dál potom. Ale ty bažiny, o kterých se tam mluví, to je mýtus, to tam ve skutečnosti nikdy nebylo. Ani to není popsané v historii, není. Ve středověku třeba. Ne, nic takového. Takže tam působí ty anomálie, já neříkám spodní voda, ale působí tam něco, co tam vytváří prostě změny v magnetickém poli a dost silný. Proto tam ti lidi můžou mít najednou pocit zima, stísněnost, ne zima, že by byli málo v oblečení, ale myslím, že takhle se Ježí chlupí, z ničeho nic, člověk může být v oblečení a chce a najednou má pocit, jak kdyby ho něco pronásledovalo. Takže buď to dělají anomálie. To já měl mimochodem na vejce před zkouškou vždycky taky. No, ano. A to bylo tady na ČVUT. Jako. Věřím. Na Strahově, věřím. Takže Strahově asi jako docela mystický místo. Jo, ale když jsem měl dělat první soubornou zkoušku, ježišmarja, to by jezdil mráz po zádech takovým způsobem. A v 6 ráno, když jsem měl 8 na zkoušku, jsem takhle mlátil vozeď. Věřím tomu. Hlavou. Jo, ale já to považuji, že je to takhle. Je to legendární mystický místo, který neustále se objevuje ve všech možných zdrojích. No ono se objevilo jednou a objevilo se vhodně a od té doby se objevuje, protože proč? Pravidelně. Pravidelně, ale protože proč? No protože touha lidí je ta, že se tam něco musí dít. Ale kde pak? Protože copy-paste je nejjednodušší metoda, jak napsat článek. A proto se objevuje Branišovský les tak často. A samozřejmě, a to že když se... případ toho Mukařova, který jsme také, přesně tak. A když se něco objevuje dostatečně často, tak lidé dostanou pocit, že na tom asi přece jenom něco musí být, protože máme to neskutečně hloupé a stupidní pravidlo, které říká na každém šprochu pravdy trochu. neexistuje sice nic hloupějšího, podle čeho se lze chovat, ale přesto se podle toho chováme a proto je Branišovský les tak vyhlášený. Popravdě řečeno, jinak já to vždycky říkám, já jsem neviděl klidnější les, neviděl jsem mírumilovnější les. Je pravda, les. To fakt jako velký klid.
Neviděl jsem les, kde by se evidentně spousta lidí cítila tak dobře, včetně maminek, dětí na odrážedle, všeho možného, co nám při tom natáčení pochopitelně lezlo neuvěřitelně na nervy, ale kterých je tam hromada. Chcete strávit klidný víkend, chcete strávit klidné odpoledne, běžte do Braničovského lesa, nečekejte tam nic jiného. Vemte si repelent, prosím. Vemte si 100% repelent. Několik repelentů, ano. Přesně, a moskytiéru na sebe ještě ideálně. Přesně tak. Ale zajímavý tam s tím oběšením třeba, jo, protože tam místní lidé dokonce, je tam ten dům, ten pořád stojí, kde ten dotyčnej tam vlastně údajně tam měl někdo odřezávat toho oběšenýho, jo, a potom spálil tu větev. Přesně, odřezávání ty větve a že o tom prostě ochrnout ruka, to v těch pověstech je, ano. No, v pověstech, ale říkají to místní lidé. Ale to mimochodem není nikde v žádném archivu, to se nedá najít. V archivu to není, to je právě to. No jo, ale tak jo? Pokud by to říkali místní lidé, tak nějaký že místní kronikář... Že pamětníci o tom mluví. Ale pamětníci to mělo být někdy v nějakým jako 18. století? Ne? Já vím, ale ten dům stojí, ten existuje. Ale to je v pořádku, to asi tam jako někdo v tom počkat, domě počkat, pokud mluvíme o tom domě, tam je ten statek. Ne, statek ne. Nemyslím protože, statek. Protože s tím se to často spojuje, ale taky, pozor na to. No, protože on je vedle, že jo, hned. Ne, tento dům, o kterém mluvím já, ten je naproti hospody. Jo, tak to je zase jiný. Ale on je to celkem... Jo, a celkem... k tomu se to právě váže a tím to vzniklo, že vlastně každý, co teď lidi dělají, hledají, aby našli jakýkoliv prostě sebemenší nějaký podnět, nějaký důkaz, aby vysvětlili, ano, ono to tady je. No, ono ani v zásadě ne, většina těch lidí moc nehledá, většina lidí se tam jde bát, že jo. No tak jasně. To je výletní místo, když se chci jít jako rekreačně bát, tak si zajedu tam, nebo si bohužel zajedu na Bohnický hřbitov nebo na další krásné místo. Si mimochodem mohli jako kde se cestovku, ne? Na tohle to takovou jako. Budeme vás vozit na místa, kde se můžete zkusit ano, bát. Ano, Bohnický ano, hřbitov ano. Je úžasně klidné místo a je zajímavý tím, že o svoji historii, protože my jsme tam taky byli. Jo, byli jsme tam pozváni tím Jirkem Černý, myslím se jmenuje ten správce vlastně toho, tak jsme byli pozváni a byli jsme tam ještě s klukama z VTP. Vítek. Vítek, ano. Jirka Vítek, ne Černý. A bylo to tam velice zajímavý. To bylo to zase klidný místo, že jo? No je, ale prostě taky se tam dělí nějaký zvláštní věci, které... Těžko člověk si může nějak vysvětlovat nebo něco takového. Jako vám se tam děli. Děli. No a mimochodem, budu parafrázovat otázku, která se nám objevuje pod každým druhým videem. Vždycky se nás někdo ptá, byli jste někde, kde nebylo krásně. Byli jste někdy, kde se neděli nějaký zvláštní věci? Kde se neděli? No. Ano. Kam jste jeli, přijeli jste tam a nic. A neděli se tam žádný zvláštní věci. Ano, přesně tak. Nuda, klid, strávili jste několik hodin, nic se nedělo, museli jste domů. Jsou taky takový místa. Namátkou. Jsou taky takové místa určitě, ale vždycky je to o tom, že člověk hledá podstatu a hledá příčinu. Proto říkám, my nejezdíme po hřbitovech, nejezdíme po hradech, po zámkách, jo. Ale byli jsme na Smojanově teda. To jsou takový výjimečný ty. Předtím na hradu Landštejn, jo, na Landštejně, na Smojanově, a teď řekni na Kunštátě. A teď řekni jedno to místo, kam jste dojeli a kde nebylo vůbec nic. No tak z těchto třech ani jedno. Tak řekni jiný, kde nebylo vůbec nic. Jo, to jsme byli někde na Bohaté, se to tam říkalo, že se tam něco stalo tenkrát. Tam nás pozval nějaký deník, jo, že chtěli zjistit a měli historii doloženou a tam bylo klid. Jo, tam nebyly žádný komunikace. Takže, a bylo mimo jiný, to bylo úžasný, krásný místo v oblasti Podhoří Jeseníků teda. Takže pokud chcete někam, tak jeďte tam. jinak děkujeme Jeremymu za stovku. Je to trošku trapný, protože Jeremy nám dělá moderátora dneska a poslal nám stovku. Můžete se stydět, teda nikdo další jste nic neposlali a chudák moderátor, který si to odmaká. Ne, to je tím, že tady dneska nemáme Martina, který dělá ten teleshopping. Jako, je to pravda. My si to příště vynahradíme. Je tady bude Martin a ten jako jediný z nás umí žebrat o peníze. My to vlastně neumíme úplně. Tak, podíváme se dál, co nám tady přišlo. Kolem já půjdu vyměnit baterku, protože nám zdechla kamera na Jardu, takže... Jo, no. Varuj se hazardu, trošku. Vzpomeň se na Jardu nebo vyměnit baterku.
Roku 2015 mi zemřel otec, jeho duše se u mě zdržela několik dní, slyšela jsem, že se mnou i mluví. Jen je to řeč, ke které se nedá přirovnat, která se nedá přirovnat k žádné jiné cizí řeči. Já mám od té doby problémy s dýcháním. No, může to být, protože je zajímavý, že... Já bych že mimochodem třeba... tomu primárně řekl, navštivte lékaře, pro boha, jestli máte problémy s dýcháním. To je docela dobrý point, ano. Jo, nebo hledá příčiny a i někde jinde, ale ta stísněnost, která padne při úmrtí někoho blízkého, tady jsme se o tom bavili, že jo, dneska, tak já si myslím, že udělá hodně, ale je zajímavý, že opravdu ty komunikace můžou probíhat, protože člověk vlastně, pokud ten příbuzný, který umře, když je ho někdo hodně blízký, táta, máma a takhle, tak čím dál více děje, že oni tady zůstanou. Zůstanou tady. Neodejdou do toho světla. Zůstanou tady a vždycky je to z nějakého důvodu. Buď narovnání třeba vztahů partnerských. Mm-hmm. Za druhý bývá vždycky důvod, že potřebují třeba něco sdělit. Myslím, je třeba případ, který můžu říct, kdy byly nějaký velký dluhy, byly po člověku, který zemřel, jo, a měli jít jako rodina, měla jít do nějaký exekuce. Mm-hmm. Jo. No a protože věděli, že někde ta osoba měla nějakou fladní knížku, ale nestačí a sdělí, kde ta knížka je, na který byly prostředky, které by je mohly zachránit, jo, tak zkoušeli to přes ten spirit box, jo, a ta ženská, která ta maminka, která umřela vlastně, tak jim sdělila, že to je prostě mezi skříněma. Řekla jenom mezi skříněma. Mm-hmm. Oni otáhli skříně a tam byla ta vkladní knížka. Že by rádio, jo, rozumí, že by rádio v tu chvíli vysílalo mezi skříněma, to se mně nezdá moc, jo. Čert ví, všechno je možné. Počkej, ale to je zajímavý trošku, tady tohleto. Je to trošku kouzelný moment toho, jak moc by nám mohlo v takovém případě záležet na majetku, což je trošku děsivý a zároveň malinko hloupý. Já bych si to jenom Já jenom ještě, jo, než budeme pokračovat, tak jenom musím vyjádřit velké díky Ireně Lukášové, která tady za Branišovský les je tam nádherně poslala 50 korunu. Poté, co jsem tady mluvil. Irena je ta, která neustále mluví o tom, že neustále musí něco dělat s rukama. Ano, je to tak. Ano, je to tak. Je to tak. Asmodean dalších 50 korun s rostomilou samolepkou a Mára Kříženecký dokonce stovku. Takže takhle málo stačí, takhle to ten Martin dělá ve skutečnosti. To mě vlastně ani nenapadlo, jak jednoduché a prosté to může být. Děkujeme samozřejmě, děkujeme mockrát. Děkujeme Ježíškům. Ano, zaplatili jste nám. A on tam ještě přidává vždycky, že jo, přitlačte. Ano, Martin umí jako opravdu tohleto rozjet ve velkém, přesně tak. Ale promiň, já jsem přerušil. Ne, já jsem se chtěl vrátit zpátky, já se omlouvám, že stojím mimo kameru, já jsem tady teďka poběhl na chviličku. Každopádně. To je ten hlas z pozadí, ze záhrobí. Ano, já jsem ten deus ex machina, ano, který teďka v tuto chvíli do toho vstupuje nějakým způsobem. Každopádně, dobře, přes Spirit Box se podařilo prostě najít vkladní knížku. Například. Mě to jako, tohle to mě jako vlastně zaráží, že to by mohl být jako čistý, opravdu jako přímý důkaz, že to nějakým způsobem jako funguje. Je, jenomže tam je problém v jediným. Oni mimochodem do té doby tu vkladní knížku nehledali? Hledali. Ale a nenapadlo je odsunout skříně prostě. Ne. No tak ono, když máš pokojovou stěnu nějakou, jo, a máš dvě skříně, tak ti nenapadne, že jo, bourat celý nábytek nebo tohle, prošroubovávat to, že tam něco takového bude. No když máš pokojovou stěnu, tak, jo, tak si to zasloužíš. Ale někdy je to fakt zajímavý, že ty odpovědi bývají třeba, já nevím, aj, že souvisí s historií. My jsme měli případ v Mariánských lázních, jo, kdy jsme byli vyšetřovat v jednom statku, kde prostě se jim začaly dít nějaký aktivity a chodili jim nějací vojáci. To je taková ta společenská hra, která se hraje po večerech. No, nějací vojáci jim chodili prostě
přes to stavení. No a bylo zajímavá jedna věc, začalo to od té doby, kdy oni našli za trámem našli obrázek vojáka, bylo to z první světové války, jo? A z druhé strany bylo napsané jako vrace mi synu. Jasně, a ten obrázek jasně. byl ukrytý na půdě normálně někde za trámem a to se dělávalo dřív, tady tohleto, když matka chtěla, aby ten syn se vrátil, tak toto udlala. Jo? A co se stalo? Stalo se to, že on zřejmě po té smrti se vrátil zpátky, protože se nám začal najednou objevovat. A teď pozor. A my, když jsme zkoušeli tam komunikovat, jo, kdo je, tak on, když řekl vlastně svoje jméno příjmení, tak pak to bylo doložené tím, že se jedná opravdu o něho. Venku byl normálně takovej trojhraný, je tam, stojí tam nějaký památník se jménama. Jo? A to jeho jméno tam bylo a bylo, že zahynul na italské frontě. Děti ještě chybějí. Děti tam byly. No já vím, protože totiž Jaroslav má pochopitelně oblíbené historky, takže tuhle tu už jsem slyšel taky. A já jsem jenom čekal na ty děti a ty k těm nedošlo, což mi vlastně jak trošku líbilo. Dobře, tohle to bylo v kterým roce? Promiň, ale... Děti tam byly. Ale on má každý oblíbený historky, že jo? Každý si najede, jak dělá no, hromadu rozhovorů, tak každý člověk si tam najede tyhle věci. Utkví to v hlavě, jo? No, právě tím zážitkem, když jako ten voják, když se ozval, tak jako ta reakce nejo moje, ale všech přítomnej byla ta, že prostě... Za první zima, ochladilo se, jo, zježí se ti chlupy, cítíš tady tlak na hrudi, na hrudní kosti. Jo? A potom, když padlo to jméno a příjmení, mimo jiné, všecko bylo aj uvedeno v záhadách života, protože my všechny ty příběhy, tak jak jsou to, co nahráváme, na tom případě, tak se dává do záhad života. Ale neupravený. Jo? To znamená, nedělají se tam žádný nějaký, jakoby, tohle tam bude, toto tam nebude. To byla malá reklamní vsuvka. Já jsem se chtěl jenom vrátit ještě k tomu vojákovi tedy, takže prostě když, a to bylo první světová válka? První světová válka. No. Takže prostě v matce odešel prostě synek na frontu. Přesně a ona tak. Dala prostě fotku za trám. Ano. Tak, a ten voják se vrátil teda po 60-80 letech? No on tam byl dřív, určitě. On tam musel být dřív, ale vlastně probuzený to bylo, ta aktivita, až oni ten obrázek vzali a umístili ho do předsíně na zeď. Jo, protože takhle. Ho vzali, jako dali ho normálně tam, protože že jo, našli něco na půdě jako historického, ale v životě by je nenapadlo, že to může něco vyvolat. Protože většina věcí třeba, my jsme byli v těch Teplicích, tam jsme byli, to se jmenovalo Hroby, tam je nějaká dědina Hrobí, má takový příznačný jméno. A byl starý kostel, jo, ten tam je pořád. A u toho kostelíku hřbitůvek. A jeden člověk, který dělá s detektorama kovů, jo, tak tam šel a našel tam nějaký, prostě jak to bývá, tak tam našel nějaký zbraně a takhle, jo. A on si vzal ty zbraně domů, vyčistil si to, dal si to na zeď a od té doby nějaký dýky a takhle to bylo. Jo? A začaly se mu tam dít velice, velice zvláštní věci. Jo? Přineslo mu to ubytek energie, neštěstí. Jo? Takže ono to nepřináší jenom to, že když to vemu v uvozovkách nějaký strašení, ale může to přivést neštěstí. Jo? Protože když vemeš dýku... Neštěstí mimochodem spočívalo v čem? Co se tam stalo třeba konkrétně? Prostě najednou měl problémy, jo, že někdo z rodiny jo, zemřel a tak dál. Tak to pořád mohla být koincidence, že jo? Nějaká, no, jako? mohla, ale bylo právě to tím, že předtím vůbec nic takového se nikdy nedělo. Jo, teď nějak třeba podnikal, no tak najednou mu to šlo takhle od 10 k 5. Pokud to byl, dejme tomu, minulý rok, tak by se ani nedivil. Ne, minulý 28. rok to nebyl. Ale minulý rok to nebyl, tomu, že... bylo to ještě hodně, otázku, hodně předtím. Otázkou je, jestli spíš on sám to tomu jako nezačal třeba přisuzovat nebo něco takového. Ne, on to nevěděl. On to nevěděl.
Že mu umřela rodina? Ne, že mu umřela rodina, ale že ty zbraně to způsobí. On to nikde nevěděl, to se dozvěděl. Jo, dobře. A jako, Až my jsme tam přišli, jo, a začali nějaký prostě to vyšetřování i ty komunikace, když probíhali, jo, nějaký tam proběhli, tak on do té doby nevěděl, že mu to může přinést. Protože já jsem říkal, jak tady může ještě bodák třeba, kterým někdo byl zabitej, vždyť ta krev je furt na tým. Dobře, a vy jste tady jako mu řekli, OK, tak způsobují to tyhle ty zbraně, takže jsme vzali zbraně, že jo, prostě odnesli jsme někam a mu se začalo podnikání zase dařit? Až se to vyčistí, tak se to změní. Teprv. Takže ještě ne? Nebo... Jak se stane to, že se to vyčistí? Čistí se to vykuřováním a tady tímhle způsobem, který se používá už od věku, tady toto. Jo, takhle třeba se ošetřuje stavení, ošetřují se věci. Příklad, koupíš si starou komodu od někud, nebo starý zrcadlo nějaký, to jsme řešili případ Brně tady s tím. Dobře, ale já jenom, když se vrátím teď zpátky, promiň, tak dobře, a ta geneze jeho příběhu byla potom jaká? Takže jako, vy jste přišli, vykouřili a s ním se stalo co? Jo, jako zlepšilo se podnikání? Ano, nebo... ano, potom došlo ke změně. No tak změna může být i k horšímu. K lepšímu. Jo, takže potom jako všechno... Ono takhle, vždycky dochází, vždycky dojde přesně, jo, vždycky dojde k tomu, že dochází ke změně k lepšímu, ale to je to podstatné u toho. Pochopitelně, a to je ještě samozřejmě druhá věc, a, protože já si jako pořád tak trochu myslím, že... v takovýchhle případech dojde hlavně ke změně jako v myšlení těch lidí. To jsme možná zase zpátky u toho, ale přesně tak. Přesně tak. Takže ty vlastně ty zbraně v tom nehrály jako nějakou zásadní roli. A já bych řekl, že je hodně zásadní. No počkej, tak jako pokud je to spíš o jeho víře, může a pokud to být to bylo spíš o jeho podvědomí, může to být ten symbol, který vlastně jakoby ten symbol, kterým jako je podmíněná to jeho přemýšlení o tom, jakým způsobem jako funguje. Může, ale když ty nebudeš vědět o něčem, třeba běžnět, nějakou starou třeba henleinovskou dýku, kterou bylo zabito třeba podřezáno třeba, nevím, 10 lidí. Někdo ti udaruje, ty si ju pověsíš na zeď. Jo. A do té doby žiješ normálním pohodovým životem. A najednou se ti začne rozpadat manželství, začneš mít problémy v podnikání a přidá se nemoc třeba. Tak to je celkem logická kauzalita, ale jo, protože když máš problémy v manželství... No ne, já to myslím tak, že každá zbraň, kterou někdo je zabít, nese na sobě jakoby nějaký obal energie té hrůzy, kterou prožili ty osoby, které byly zabity. Já bych myslel, že to možná spíš sebou nese ten vrah, než ta zbraň. Zbraň konec konců jako není nositelé moc ničeho. Zbraň taky, protože tu ovlivňuje právě svoji emoci ten člověk, který s ní zachází. Ale já si nejsem úplně jistý, jako jestli fungují takovýhle paměťový otisky. Kdyby to takhle... Já si myslím, že to je paměťová stopa uložená prostě jakoby do času. Víš co, ale kdyby to fungovalo až takhle, kdyby to fungovalo takhle, tak policejní sbory a prostě nemůžou fungovat. Jednak, protože jako většinou těch zbraní, kterou někdo vyfasuje jako služební a promiň, tak už někdo prostě jako... Potom se třeba ve starém baráku zblázníme. Však taky je hodně policistů, kterým se dějou paranormální jevy. Ale v jakýmkoliv historickém městě nebudeme moc existovat a tak? Jo, to je pravda. Generalizovat to tímhletím způsobem, zase znamená, že by nám to vlastně vytvořilo řadu problémů, které nám to ale naštěstí nevytváří. Já myslím jinak domácnosti, ale, ne někde ve městě. Ale to máš konec konců jedno. Vezmi si jenom, teď jsme v rámci nějakého města, které má nějakou poměrně dlouhou a výraznou historii, ano. Co všechno se jenom v těch domech, v těch domácnostech odehrálo. A kdybychom brali, že ten paměťový otisk se automaticky... Nastartuje. Přesně tak. Tak bychom se jenom tady museli zákonitě zbláznit. Ale on se oživí. On se může oživit najednou z ničeho nic. Vždyť si vem... Na základě čeho nebo čím? Tím, že se tam začnou dít nějaký třeba, já nevím, hádají se tam lidi třeba. K oživení té historie. Jako myslíš, že to reaguje na podobnou situaci? Jako ano. To bylo mimochodem krotitelých duchů v tom filmu. Což
Ne, ne, to nemyslím. Já no, myslím, ne, tam to jako bylo tady. Já myslím případ kanovnických hrobů v Olomouci, jo, kde jsme byli. A tam, když si ho pustíš, co se tam začalo dít, kdy oni se vlastně nastěhovali do domu, který byl plný koster. Všude byly kostry. Jo? Nechtějí se nějaký zbavit? Kanovníci tam byli. Ne, my bychom nějakou pochovávání, jo. A když se to otevřelo a přišel tam vlastně jakoby odborné archeologické průzkum, tak se začaly dít zvláštní věci. Najednou tam měli úrazy, který předtím to bylo v pohodě, jo, a najednou tam bylo třeba, že někdo toho archeologa jakoby zezadu kopnul, on spal do výkopu, jo. Nebo pán čel po schodech, jo. Popisoval někdo, strčil na těch schodech. Začaly se tam dít opravdu zvláštní věci. Já znám osobu, která je schopná spadnout na úplný rovině. To je ona. Aha, jo. To je ona, no, to je Bára, přesně tak. Ne, já myslel tebe. Jo, ne, já ne, já jsem půjde v pohodě. Bára jo, spadne takže na prostý rovině, tak když má hladký povrch, tak v tu chvíli jde k zemi. Takže já říkám jediný, a to je to, že když si koupí někdo věci ze starožitnictví a nevíš jejich původ, tak ty věci je potřeba očistit napřed. Jo? Hele, já myslím, že to naštěstí až takhle žhavý nebude, protože... Nevím, no. Já vím úplně přesně. Já s tím mám zkušenost, že... Protože jenom moje vlastní matka má doma starožitnictví. Regulárně jako... Myslím, že jsi v životě neviděl tolik starožitností. Protože nikdo jich... většina starožitníků kostnici, ale, no. jich tolik neviděla. A u ní by to muselo být narváno jako regulérně. Tam by jenom otisky a možná i řada duchů stála frontu, nebo entit, nebo růžovej kraličku, abych nezapomněl naše původní definování. Ale naštěstí se tam nic podobného neděje, nikdy se u ní nedělo. A to už se s tím s celým starožitnictvím jednou přestěhovala. Ano, to už se s tím jednou přestěhovala a teď ho má daleko větší. Ještě ale stále. Pozor, ona to je její domena, to je její práce, to je něco jiného. Já mluvím to o tom. To není práce, to je to. Ne, práce ne, ani ve snu. Ne. Ona se tím zabývá. Ne, ona má takovou chvilku. Jo, takže sbírá staré věci. Sbírá staré věci. Tak dále by se tomu říkat sbírá, ano. No, to je sbírání, hromadění staré věci. Hromadění, to je to správné slovo. Ano, hromadí, ne sbírá, hromadí. No každopádně, nic se tam naštěstí neděje, takže... Kouká na nás tvoje mátě? Ne, myslím, že nemůžu dopomlouvat, žádný problém. A když tak si to rozumím hned neděli, tak... Ale... Další dotaz tam dej. Jo, já... Posunem to, se. To miluju tohleto, jo, někdo žvaní strašně dlouho a potom řekne, hele, kurej, tam další dotaz, jo. To už, žvaním, už mluvíme strašně dlouho, jako opravdu, no, to mi ohromně mi to pomohlo. Já jsem teďkom přeskočil některé věci, protože děkujeme třeba za tipy, které jste nám tady posílali na nějaké místa a tak. Podíváme se na to, ale když bych přečet takhle každý, tak se nikam nikdy neposuneme. My si to ukládáme všechno teda. Přesně tak. Jako pohřebák bych rád věděl, jestli to měření funguje jen na márnicích, kde jsou čerstvě zemřelí, případně v závorce nemocnice, nebo jestli i na pohřebních službách, kam to tělo doputuje třeba za 3 dny. Ptá se pohřebák. Může i na pohřebních službách fungovat. Tak to je otázka, jestli jsou stihnutí 54 hodin, ne? Ano. Takže možná bychom se mohli domluvit na nějaké měření. Ne, ať si koupí přístroj nějaký, ať se přesvědčí. No, se přesvědčí. Že jo, ať se přesvědčí. Ne, jako my společně, že bychom tam vyrazili. Co? Byl jsi někde márnici? No tak vidíš to, no tak žádná novinka to nebude. Je taky naposledy před 2 týdny. Přesně tak. A tam nikdo... Ta už byla nepoužívaná. Ale jako, zajímavější je to ještě v krematoriu. Tam jsme byli to taky... rozhodně, neznáš někoho v krematoriu, my bychom tam chtěli uspořádat party, ale nikdo nám to nechce povolit. To ti nepovolí nikdo. No proto se ptám, jestli někoho neznáš, já vím, že mi to normálně nepovolí. Jsou sice takzvaný dny otevřený dveře. Tam se nedá udělat party, že jo? Jo, takhle. No, ale opékání hezky špekáčků takhle. Ale jeden můj kamarád fotograf, ten šel fotit. A zažil tam něco a víckrát říkal, že už by to teda nechtěl opakovat, jako. Jo, takže ono tady s těmato věcma člověk musí opatrně, protože tam to není zrovna tak příjemný, jak by to vypadalo.
Nicméně i tak bychom to ocenili. Kdybyste někdo znali, měli dobré konexe v nějakém krematoriu, rádi bychom tam uspořádali party, byli bychom moc šťastní. Nikde by se to neobjevilo na sociálních sítích nic podobného. Nebudeme to natáčet. Čistě, prosím, nebudeme vás. To natáčet. Bylo by to možná čistě, budeme jenom pro čistě interní potřeby. Přesně tak, bylo by to čistě privátní záležitost, abychom znechutili své známé kamarády. Ještě o něco víc, než jsme dokázali znechutit do této doby. Tak, ale to je jen taková krátká vsuvka. Dobrý večer. Tak přeji teď... dobrý večer. Děkujeme. Ano, také posíláme písničku. Mám něco umíš zpívat něco, nebo? Ne? Ne, dobře, tak nic, tak písnička až později. Ty jsi od Brna, takže bys měl něco moravskýho. Hmm? Když jsem šel z Hradiště. Jasně, moravský, jo. S požehnáním potkal jsem děvčicu z nenadání. Potkala mě, zdravila. Tam je několik verzí. Já vím, že je tam několik verzí. Tam je ale pár verzí, no. Ale červené jablučko tam je. Ano. Červené jablučko dávala mě. Krás, dobrý, stačí. Krásný. Tak, děkujeme. A jinak to jsme mimochodem asi v žádném rozhovoru si ještě nespíval s někým takhle. A jinak je pozdravíme brněnským hantecem. Zdar jak svině. Přesně, zapalte špinec, normálně sfajrujte rohru a dobrý. Špinec, válec. Tak, válec, co je ty dobrý. Dobrý večer, teď na vás koukám a právě mi třikrát zablikalo světlo, které je vypnuté. Tak teď nevím, co si o tom myslet, stalo se to poprvé. Já si myslím... Tak máte blikací světlo? To je super, to pokud... Může být, nebo doporučoval by zkontrolovat elektroinstalaci. No, ano, vlastně tak, no. Když to začne doutnat, tak je dobré tomu začít věnovat pozornost. Když to začne hořet, už je pozdě. No, zajímavý je, že hodně lidí třeba, co zjišťují, nechává na to standby, nechává televizor, jo, prostě. Já taky. A taky jo, no, vlastně. A jedeš pryč na dovčů nebo takhle. Já mám všechno, já mám doma i malý server, že jo, který je non-stop, že jo, abych se k tomu dostal. Jo, jo, jo. Takže jako to tam běží pořád. Ale tam může být i výhoření. No to samozřejmě, že může, ale no, jako většinou jsou to teď už čínský stroje, který jako přece jenom... Vydrží. No nevydrží až tak moc, ale... Nevydrží, tak ne, ta ale televize blikání, už takhle běží 14 let. To blikání je správný dotaz, protože... Kolikrát lidi volají a říkají, hele, bliká mě tady lustra, toto, a vždycky říkám, hele, zkuste, vypněte proud, zkuste dotáhnout ty šroubky, může to tam být uvolněný, jo, prostě nějaký skření. Jo, něco jiného by bylo, jo, kdyby prostě třeba napovel, jako, že řekne, hele, teď mě tady zablikej tím světlem, jo, a bylo to v nějakých, jakoby, pravidelných intervalech, tak to už je o něčem jiným, že jo. Že by to nebylo, nebyla by příčina nějaký změny prostě, kterou udlá člověk sám. Bylo by to bez něho, jo? Jo. Kluci, na to, že koukám na vás cirka 2 hodiny a skoro nic nového jsem se nedozvěděla. My Ireně děkujeme a jenom bych se zeptal, a vy jste čekala, že se od nás dozvíte něco nového? To byl velmi špatný předpoklad. Ale mnoho starých věcí jste se určitě dozvěděla. Ano. Moment, je Irena nedověděl? Ne. Nedozvěděla. Nedozvěděla. Jo. Irena. No a co by paní chtěla vědět, nebo... Nebo slečna. Mladá slečna může být, že jo? Nebo starší mladá slečna. To nebo starší slečna no, může nebo, být. Nebo slečna těsně před smrtí. To taky, to není vyloučený. Přesně tak, může být. A pokud je to slečna těsně po smrti, ne, v takovém případě... Pokud je to chtěla... slečna těsně před smrtí, tak by nám mohla podepsat ten papír, že jí u toho jak bude umírat. Takže bychom jí mohli... A pokud je to slečna těsně po smrti, tak by mohla bliknout. To by mohla, počkej, zapni to. Jestli jste po smrti, blikněte 2x, jestli ne, blikněte 1. Ne, ale co chce vědět, ať napíše dotaz nějaký. Co chce vědět, říká, koukám na vás, nic jsem se... novýho. A co bych chtěla novýho? Jaký máš číslo spodního prádla? To je určitě novinka a to doposud nevěděla. To možná neví ani Jarda, to se nekoupíte. Tak to se nedozvíme. Tyhle trenky mi sedějí, tyjo, jako. Já to tak mám teda třeba, jako, jo, tohle to by si asi šlo. Dobrá, tak. To jí zajímá? Určitě. Ale takovýhle. Takovýhle. No a číslo? Já dám kameru na tebe. Ano. Číslo. Musíš na druhou stranu. Hele, číslo nevím kolik teďka.
To jsme se sklouzli do dětinských věcí. No, to je úplně tak to se u nás celkem čekat, normální, no. Přesně tak. Dobrý to není nic anomálního. Ano, to není rozhodně nic anomálního. Řízla jsem ani se do postu při krájení cibule, kde se v ukazovačku bere tolik krve. Dobře. A tak já si myslím, že... Kdyby to bylo... Ono je tam docela dost, ono to chvíli může téct, jako, to žádný problém. Tam jako pár litříků se najde. Můj kamarád kuchař, můžu doporučit ponořit prst do soli. Přestane to krvácet. Bude to teda pálit docela hodně. No to trošku, no. Tak je chlap, tak něco musí vydržet. Sypat si sůl do ran. Jasný, přesně. A řezat si prst jako při krájení cibule. To je vidět, že myslí úplně něco jiného, než na krájení cibule. Ačkoliv pozor, i zručnej kuchař, co chvíla, jo? Mně se to taky stává, to nejsem zručnej kuchař. Jo. Máme něco, ale už vím, že se adekvátní odpovědi nedočkáme, tak už zase nevím, čeho se to týká. Pána vpravo jsem nikdy neviděl, nikdy jsem o něm neslyšel a nic jsem se od něj nedozvěděl. To si do živého vysílání nemůžete vzít někoho kompetentnějšího. Já nevím, no, tak koho byste... Co ti k tomu máme říct? Koho byste jak chtěli zhruba, no. Tak pravda, že kdybychom si vzali někoho mrtvého, tak bychom možná dokázali třeba jako, nebo umírajícího... Jako já nevím, jak já bychom nevím. Se s ním bavili, já to nějak moc neumím. Blbě právě. K tomu se... To by nešlo moc asi. Tak jako náhlavku mu samozřejmě můžeme dát, ale otázka, co by nám řekl. No většinou mrtví moc neodpovídají, no. Takže... Mrtví prtví se říká, no. Ale mrtvý prtví, to ale, říká přátelé jeden největší český lovec duchů Jaroslav Drábek. Ale ono takhle, já říkám jednu věc, že když někdo něco sleduje s nějakým velkým očekáváním, tak pak mu to nic nedá. Mm-hmm. A nemůže ho to posunout nikam dál. Jo, je lepší nic neočekávat a poslouchat pozorně a třeba něco zjistí. Jinak... Oni by chtěli slyšet tu mystiku. No jasně. No to jo, samozřejmě. To takže ano. Ben se baví o mystice nějaké. Jo? To můžem. To asi můžem. Konec konců, dotaz další zní, není trochu dogmatické a vyvracející se, když profese pana Drábka založená na vědě kombinuje náboženství? Není. Proč? Proč? To byla nečekaně stručná odpověď, to jsem nečekal ani takhle, až vyloženě stručné. Honzí Kada píše, že má také víno, takže to je v pořádku. Ano, jo, tam si jako povídáte si mezi sebou, což je celkem fajn. Tak my jsme vlastně vytvořili takovou komunikační platformu, že vlastně lidi k tomu ani nepotřebují. Ne, kde, to už je nás, dobrý. Kde už nás nikdo nepotřebuje, kde už si povídají sami se sebou. Ale to je v pořádku, to je fajn. A můžu se zeptat, je to sice divná otázka, ale myslí si pan Drábek, že se ve světle může třeba potkat někdo s Ježíšem Kristem? Jako při odchodu duše z těla? On píše ve světle. Takže asi až jako v tom jako celku v rámci té platformy. Když jsi říkal, že odcházíme do světla, tak jestli se můžeš potkat s Ježíšem Kristem? Já si myslím, že tou cestou do toho světla, jo, se každej může potkat s tím, kam sahá jeho víra v jeho životě. To znamená, někdo tam bude mít zelenou louku, někdo tam bude mít prostě jo, rozkvětlou zahradu, někdo tam bude mít Ježíše Krista, někdo tam bude mít někoho jiného. Jo. Vždycky je to v to, v co ten člověk věří. Jo. Ale vzhledem k tomu, že jsem sám se dostal do blízkosti smrti pětkrát, tak můžu říct, že tam ten tunel s tím světlem tam je. Jo, ale to je tak všecko, co si z toho viděl pamatuju. Sám přímo? Ano. Jo. Já jsem měl otravy a takové věci. Udál se mají, na to téma je video, jo, na těch příznakách transformace a jmenuje se to, jak jsem se dostal do blízkosti smrti, kde ty případy popisuju. A jsou to velice zajímavé věci, protože nebylo to nikdy legrace, to za prvé, jo, ale nikdy ani tam nebyla nějaká lékařská pomoc, protože já se vždycky snažím ze všeho, pokud to jde, pokud je to v mých silách, tak se dostat sám. Jo? Tak teď tady máme... Já tady mnoho... mimochodem ještě, než ano. Dáš další otázku, tak já tady mezi tím mám zapnutou tu EM pumpu. Jo.
A ono, když to dáš, no, když to dáš a tomu, když tak to logicky... k tomu dáš úplně přesně ten karometr, tak to jako lehounce zablikává. Takže to něco ano. dělá, teď je samozřejmě otázka, jestli je to jenom to spínání těch ledek, který ta K2 může celkem v pohodě registrovat, anebo jestli je to něco, protože když to dáš, funguje to tak na centimetr. Jasný. Ani ne. Je to tak. Technicky to je zajímavá věc. No. Máme tady část lidí, kteří volají, dost bylo Branišova. Máme ano. část lidí, kteří volají více Branišova. tak třeba ale sebevrahů. Vy jste... No, to je něco jiného, to je pravda. No, to je úplně, ano. V Japonsku, že jo? Ten myslí. Ten jo, ten by šel. Jo. Aokigahara, žádný Aoki problém, tam jsme naštěstí ještě nebyli. Ale to je výzva. Tady někdo toužil potom, aby si zmínil ještě odvod v Branišovském výzva lese. Výzva je, to bychom museli trošku nerozpočty. Údajně povolali archanděla Michaela a tak se zvedl i prý velký vítr. Dobře, já nevím. Povolili jste archanděla Michaela. No, tehdy to tak bylo. Je to tak? Vy jste povolali archanděla Michaela v Branišovském lese. A proč jste to dělali? Protože jsme byli u toho stromu oběšenců. Tenkrát to byl rok, už je hodně dávno. Jo, už si ho nepamatuju přesně, ale prostě jo, to nepopírám. A to je protože tak, se dělá obřad. Hele, obřad... Jo. Obřad, aby se probudila víra v lidech, o kterém se tady neustále bavíme, tak je založený na třech úrovních. Jo, takže jenom, abych tomu rozuměl, používat, je to taková jako kombinace, ještě trošku se do toho zakombinujete jako křesťanský, křesťanské symboly a tak. Vy jste archanděl Michael. Ano, ale tohle jsou záležitosti, které pochází ze starého zákona. No, jasně. Z Bible. Jasně. Jo, kralický teda. No počkej, jako kralická Bible je akorát přepis tý původní. No, ale... Trošku nesrozumitelnější ještě jako malinko. Je původ, nesrozumitelnější, protože ona se liší třeba od těch dalších ekumenických překladů v tom, že... Tam je to, co tam bylo původně vlastně. No to není. No, ani ve snu. Víš, kolikrát zrovna Bible byla... Hele, Bible kralická... Ale ne, já jako... myslím takhle, je to ve staročeštině. No to jo, to znamená, že tomu rozumíš o malinko hůř, než tomu nerozumíš. Překladu. Ten slovosled je jiný, než vím, potom v těch dalších. No to jo, určitě. Já vím, že se lidi hodně jako někdy občas upínají jako Bible kralické, já jsem to úplně nikdy nepochopil, protože jediný co, že tomu hůř rozumíš a tím to v podstatě jasné. Zní to lépe, určitě. Jo? Když to budeš číst, zní to líp, jako ta show bude o malinko větší, ale to je asi tak všechno. No show bych to nenazval. No když tak se, mluvili jsme já o tom, vím, že to vždycky se dělá, jaksi nabudění té atmosféry. Takhle, jo, ale to není show. Když se dělá obřad. I každý obřad je svým způsobem show. Dobře. Ty obřady děláme proto, že je to, že ano, je to, že je to trošku show a my tomu máme šanci uvěřit. Jo. Proto máme rádi obřady. Ano, ale já bych to nenazýval show. Ono je to jedno. Hele, růže být zvána jinak, jak říkám velmi často, vonila by stejně. Shakespeare. Takhle. Ano, dobře. Takže... ale nemusíš se mnou souhlasit, jo? Můžeš, ne, hele, máš to tak, že máš... Můžeš mě poslat do háje, jo? Neváhej. Ne, že máš, dívej, máš to tak, že máš vlastně. První část je nějaká liturgie, která se čte, která je důležitá k tomu vyrovnání prostě nejen těch živých, ale samozřejmě i těch mrtvých, jo, aby nějakým způsobem oni taky potřebují najít tu víru. Jo? Všichni potřebují najít víru. Přesně tak. Živí i mrtví. Jo? Tak já bych předpokládal, že mrtví už asi mají tu jistotu. Že pou do světla nemají jistotu. Slyš, já bych si myslel, že v zásadě... By tady nezůstávali přece. To je jediné, čím si vlastně... Jakoby nejsem v tom, v té celé legraci úplně jist, že by tady někdo nezůstával... Takhle, že by tady někdo zůstával... Jaksi ze starosti o své blízké a tak dál. Jo, to všechno si dokážu představit. Ano. Ale ten moment, že by tu někdo zůstával z nevědomosti. Ne, z nevědomosti no, jako... ne. Vždycky je to, musí být vazba na hmotu nějaká přece. No evidentně po té smrti už nemusí konec konců.
Tam přesně naopak, smrt je přece o tom, že tam už ne, nemusí ten být člověk vazba na motu. Umírá, ten člověk, když umírá, tak má nějakou vazbu prostě, že něco nedokončil, jo? A no jasně, ano, může být. Tak, čili když odejde takzvaně nesmířený, tady s tímto stavem, tak tady ano. Často zůstane. Může být, ano. Jo, takhle jo, to jasně, beru. Jasně. Ale to znamená, že jak si bude asi vědět, že jo, smrt proběhla, mohl jsem odejít, ale neodešel jsem, protože tady chci zůstat. Protože ještě něco chci, protože moc něco chci. Jo, to, jako jo, to asi může. Protože kdo nemá vazbu na hmotu, tak šupa je pryč, jo. Tam je to velice rychlý. Ale většina lidí tu vazbu má, buď to je na rodinu, jo. Mm-hmm, někdy to udají pozůstalí, že prostě to dotyčného tady drží, co s nám to udělal, jo, prostě, jak, přece nás tady nenecháš. A on nemůže odejít, protože musí tady zůstat. Mm-hmm. Jo? Může být. Nikdy jsem v té situaci nebyl. takže to těžko potvrdím, že vyvrátím. Panu Drábkovi, 50 korun panu Drábkovi na pravé exorcistické trenažery se OK, dobře. Exorcismus neděláme. Ano, a zmizík taky nechceš mít tam. Zmizík, jo, tam píšu, kde byl v tomto případě uveden. Myslím, že to nepředáme úplně. Tak. Ale děkujeme. Lidičky, tak mě napadá, nevíte, co znamená termín kletba země? Možná je to myšleno prokletí země. Nevím, co je kletba země. Nevíš, co je kletba země? Nikdo neví, co je kletba země. Někdo proklel zemí? Takhle by to mohlo vzniknout. Jo? Ještě by si proklal nebo proklál. No. dotaz jsem, Ježišmarja, už zase. Pardon, to je moje reakce na Branišovský les, jo, tohleto. Jsem z Českých Budějovic, se konkrétně z Branišovského lesa, mám pořízené foto, a to dvě fota, kde jsem skutečně zachytil anomálii. Kam mohu toto foto zaslat, abyste sami posoudili? Dá se určitě. Můžete nám to poslat třeba na náš e-mail tajemnoazahady@gmail.com nebo na můj e-mail eprv777 seznam.cz. Jo? Tak. Není problém, zkusíme se analyzovat, uvidíme, co z toho vznikne po té analýze, protože když se udělá rozbor té fotky, ale pozor, jestli je to focený mobilním telefonem, tak to není relevantní obrázek. Jo, musí mít nějaký pravidla. To znamená focený foťákem nějakým, s nějakým vysoký rozlišení, ne, že to bude tamhle mět třeba, nevím, 20 kilobitů, to je úplně k ničemu, že takový snímek potom. Tak pravda, že mobilní telefony nejsou úplně nezbytně věrné v zobrazování. A tam mocné, ale pozor, jsou výjimky, že se dá zachytit něco, ale to není, že jdu a fotím, ale bývá to vždycky, že třeba fotí se rodinka nebo něco a najednou se objeví za nima a nikdo nedokáže vysvětlit, co to je. Ztracený strýček. Nebo někdo, kdo šel okolo prostě. Ano. A řekl si, tak se tady teď zrovna přichomítnu tady k tomuto. Jo, ale bohužel nebývá většinou živej. A nebo někdy naopak je živý a to je potom daleko spíš důvod se bát a naopak si třeba jako zkontrolovat, jestli skutečně máte ještě peníženku. Ale jestli se nám vyskytuje něco, co tam ten člověk zachytil, tak by to bylo si myslím určitě zajímavý. Pokud je to něco jiného než postava, neurčitá proletávající tečka nebo rozmazaná, nebo velmi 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 neurčitý kousek nějaké mlhy, protože já mám často pocit, že si mnoho těchto fotografií vychází právě z podobných věcí. Pareidolie se tomu říká. Co? Pareidolie. Děkuji, to si nebudu pamatovat naštěstí. Pareidolie, to je paraidol nějaký. Ne. To je stav, kdy náš mozek vidí v určitej věcí, většinou jo, to bývá na fotografii. Jasně.
to, co tam ve skutečnosti není, ale náš mozek vytváří představu, že to tam je. Máme prostě touhu to tam spatřit. No, ale jsou nějaký, jsou i nějaký snímky, které nejsou tou paridolí, jo, a těžko se vysvětluje, co na těch snímcích vlastně je, že jo, jak se to tam vzalo, nebo prostě jak se to tam mohlo objevit a takhle. Což je dobře, aspoň máme co vysvětlovat konec konců. Pár takových snímků je, já mám myslím 4, nebo co jsem říkal, 5. Takže 2 páry. No teď už pár 5. Jsou 2. Už mám 5. Takže páru? 2,5 páru. Ne, 2,5 páru. Dobře, fajn. Jo, ale to za tu dobu teda je to taková spíš vzácnost, že se něco takového podaří. No. Hmm. A hlavně mám radost toho, že mě to potvrdil prostě nejeden jo, technik nebo fotograf, profík, jo, a nebo lidi, kteří s tím pracují, takže mě potvrdili, že to není technického rázu. Jo. Řekli, ano, je to něco, co je neobvyklé. Jo. Můžeme říct, že to je něco paranormálního, nebo prostě jak to nazvat. Něco se tam zachytí a... Já tady mám mimochodem další otázku, nebo to je možná jenom jako taková poznámka. No a každopádně, když jsou teď u těchto věcí, bydlím teď v baráku, kde se oběsil majitel, dost možná jsem i přímo v té místnosti zrovna, a dobrý, nestraší mě. Nemusí. Tak asi dobře. Nemusí. Hmm. Přeju, aby se tam nic nedělo, protože hodně těchto domů, nebo jo, tak se může něco někdy začít dít, ale pokud se nic neděje, tak jenom si může gratulovat, že je to v pohodě. Viděl někdy někdo někoho se hádat v kostele? No, myslím, že jo. Ale taky. Ne, oni si to vždycky nechávají, jak je vlastně ten vstup do kostela, že jo, tam je to oddělený vždycky ještě dveřma. Tak buď se hádají u těch vstupních dveří, anebo až vyjdou ven. Jo. Já nevím, já jsem teda zažil nějaké hádky v kostele. Jako jo, přímo jako přímší. Taky jsem zažil, že jako... Přímší to nebývá je to velmi, moc. Je to velmi výjimečné, ale jako ano. Ale lidi jsou schopni se pohádat kdekoliv, že jo? Mimochodem je tady jedna poznámka zjevně k našemu zpěvu. Hele, ono jim to i ladí. Děkujeme, tak děkujeme. Děkujeme, ale nebudeme říkat, až budeme nebudeme říkat, klíčenky, posíláme písničku. Ano, až budeme mít klíčenky, tak možná dostanete klíčenku. Tak, jdeme dál. Hezký večer, děkujeme vám též. Hlad je nejlepší kuchař. Dobře, to je možná. To se říká, to je pravda. A je to pravda, že jo? Ano, to tak. To už někteří drželi hladovku, tak to možná dělali kvůli tomu. Všimli jste si, kolik se letos urodilo i melí? Ježišmarja. Dobře. Já rád Cimerman. Ano, přesně ten. Objevil. Tady ano. Je. Vypadá to na stromech jako nějaká orlí hnízda. Krát 2. Hezký večer. Mohl by nám pan Drábek srozumitelně vysvětlit, kde tedy podle něj straší? Tam, kde někdo zemřel a měl vazbu na blízké, to má téměř každý. To by se každému prohánělo doma nejméně 5 duchů. Ne, bacha, nebudem se bavit o duchách, ale budem se bavit o několika těch úrovních. Ta první je, jak jsem řekl, reziduální strašení, to znamená zbytkový energie po někom, kdo zemřel. Jo, tomu se říká ty přivtělený duše a takovýhle prostě jsou proto termíny. Ten duch, ten se může jakoby zjevit nebo objevit v tým období, kdy člověk zemře do těch 54 hodin. Jo, pokud tady zůstane, už to není duch, ale je to nemrtvej, což je logický, že jo? A ten se nazývá revenant, neboli navrátilec, protože jakože se vrací zpátky. Jo? Takže tady je taková kategorie a teď záleží. Když třeba ten revenant tady je určitou dobu... Kdo tyhle kategorie? To je nějak jako prostě empiricky se to jako vymyslelo, nebo... To je moje definice. Jo, takhle. Jo? Já to mám rozdělený prostě 1-14 a je to všechno. Jsme Češi, musíme to kategorizovat. A to je proto, protože lidi takhle byli zvídaví, že jo, a chtěli to nějak toto kategorizovat, tak jsem říkal, dobře. Tak já jsem si říkal, kde se to vzalo mimochodem, protože jsem na to několikrát narazil. Vytvoříme stupnici. Jasně. Ale bacha, můžeme tomu říkat Drábkova stupnice? Jardova.
Jardova Slunce. Jardova. Dobrá. No ne, ono to zní líp, když je to jako s příjmením, ono se to většinou používá s příjmením takhle. Jo, jako, takže tohle to byl duch úrovně 4 Jardové. Jo, nebo... duch ne, Revenant. Revenant, jo, takže to jo. Byl Revenant. Ale tam spíš jde o to, aby člověk si něco vysvětlil, že jo, máš nějakou pravdu, k té pravdě, aby se přiblížil, tak máš nějaký příměr, jo, a teďka každý může mít názor, jo, každý, jeden má příměr takovej, druhý má makovej. Podle toho, podle úrovní chápání, jo, já bych mohl říct Boha a světa, jako takovýho. Mm-hmm, urbi a torbi, ano. Ano, a tím pádem... je dobrý mít nějaké kategorizování tady tohodle, jo, tak se udělá kvůli lidem, aby na těch stránkách, co mám, jo, tak aby se na ně podívali a řekli, hele, toto jsou nějaké kategorie. Jenomže pozor, my jsme tady s tím, co tam je napsané, za těch 17 let se postupně nějak setkávali. Jo? Proto to tam je napsané. To není takhle vycucaný z prstů nebo z nějaké literatury, jo? Protože úžasná. Jinými slovy, ty jsi to prostě před 17 lety vlastně vycucal z prstu a postupně se ti to potvrzovalo. Ne, to nevzniklo, nevzniklo hned, to vzniklo postupně, jo. Až se lidi začali ptát. Takhle. Jo? Jasně, takže prostě touha odpovědět lidem. Odpovězme Štěpánu Brumkovi. No. Měl bych dotaz na pana Drábka. Zda po vykonání obřadu provádí jakousi očistu od negativní energie? Samozřejmě. Jak se to dělá? Vykuřováním, vykropením svěcenou vodou. Sám sebe vykropíš? Všechny. Včetně té rodiny, u které jsme, jo, celého prostoru. Napřed se dělá prostor očistá, pak se dělá všechny lidi, včetně nás samozřejmě. Takže očista musí vždycky být, protože když není, tak by si člověk mohl, jakoby, jak někdo to nazývá, přetáhnout nějakou tu zbytkovou reziduální energii a ta pak mu může dělat problémy. Což teď se děje hodně, protože hodně lidí o tom píše, že někde jedou třeba nějaká skupinka, jo, na místo, kde třeba byl někdo zabitej nebo něco, teď ho tam začnou jakoby provokovat, jo, seš tady, ukaž se nám a takovýhle věci. Neudělají očistu, odjedou z toho místa a najednou mají problém. Z ničeho nic mají problém, jak kdyby na nich něco sedělo, ale co si vemou? Ne to dotyčného, oni si přetáhnou jenom tu zbytkovou energii. Jo? No, možná mají pocit, že jak si no, on si ten něco... pocit bývá dost, jako bych řekl, skutečný. Ty, jak jsme říkali, no. Lidská psychika dokáže neuvěřitelné věci. Je to lidská psychika, samozřejmě. A proto se dělá ta očista, aby ta psychika se srovnala, že jo? Vždyť naši předkové, co dělali dřív? Vykuřovali se stavení, vždycky na Štěpána a na velikonoční pondělí, dvakrát do roka se to dělá v tom roce. Jako, jo. Pak se vynašla smrtka, že jo, jako, a takovéhle věci, což je... Jasně. No ale to je v podstatě pořád stejný princip, že jo, pořád jsme u toho. A to stejný, svěcená voda, co je svěcená voda? To je voda, v které je 20% solí, jo, a... Samozřejmě pramení tam nějaká voda. Nějakého etanolu nebo něčeho takového, ne, protože se to muselo dezinfikovat. Ne, ano. Ten tam není. Sůl je sama o sobě. Teď v posledním roce a půl tam je. Tam se do toho stříkal nějaký antikovid. Teďka bohužel tam byl, jako je to pravda. No. Ale je zajímavý, jo, že to funguje velice dobře. A co jsem zjistil, tak ještě jedna zajímavost, a to ta, který jsme se nedostali, že když je někde nějaká aktivita, jo, tak je tam vždycky nárůst kladně nabitých iontů. Ne, k tomuhle, k těm iontům bych... Proč? Já mám iontmetr. Já vím, ale... Takže ale... je to měřitelný? Je. Je to prokázaný? Je. Tam já si s těma iontama fakt jako hodně nejsem jistý. Iontů je všude kolem milion, jako jo. Ale jenom jo. Celá ozonosféra jsou prostě... Ale jasně, ale máš třeba místa, kde z podloží unikají záporní ionty nebo kladní ionty. Ale to je každý minerální pramen. No, na tý místě člověk buď se cítí blbě, nebo dobře, je to tak? No, tak to je potom otázka, jestli je to Vincentka nebo Magnéska, nebo Matonka, nebo možná bych spíš hledal jako jiný moment, ale proto jsem do toho nechtěl zapředávat. Bez těch pramenů, protože... myslím, jo, bez těch pramenů, myslím, jedeš třeba Svatý Kopeček v Olomouce, no. Je úžasně pozitivní místo. Je tam zoo, takže. Protože tam krásně, ano, tam
Hele, je tam velké množství těch záporných. To stejný budu u vodopádů a u toho vodopádu naměřím třeba 5000 těch záporně nabitých jontů na centimetr. Jo? Hele, to jsou fakta teďka, já co říkám. Já mám vždycky spíš pocit, že ten, ale, že to, jak se kdo na kterém místě cítí, záleží na mnoha faktorech. Jo, ale že to jako nemusí, že jako zrovna tohle to není moc exaktní. Moment, že ale když budeš, když bej vedle rozvodný, tak tam budou kladně nabitý jonty, ne? Je ale to spousta budou lidí, kterým rozvodná nějak nevadí. Jasně, já vím, že většině. Tam budou i záporný. Jo, ale minimum, že jo. Je zajímavý, že jak je přesíťováno teďka, tak je zajímavá jedna věc, že dřív bylo, dejme tomu půl na půl, stejný množství kladných, zápornejch. Dřív. Dneska je vícero kladných. Je to díky tady těm vysílačům různým a tady tomuto. Ale ono nám jako, ono nám toho běhá kolem hlavy neustále tolik. Strašně moc. A tak strašně dlouho. Dřív to nebylo. Ale bylo. Byly i daleko horší věci, které nám lítaly vzduchem. Vem si veškerý výkonný vojenský vysílačky, kterých tady byla hromada, akorát, že o tom lidi nevěděli. Jo. A fór je v tom, že když o tom nevědí, tak vlastně to nijak zvlášť neřeší. A byl mnohem silnější a nějaký vliv na zdraví a podobně se vůbec neřešil. Ano. Je to vždycky všechno o tom, že jestliže o něčem vím, tak začnu přemýšlet a nemůže mi to vlastně škodit. Takhle. Ano. Zase jsme zpátky u toho, že daleko spíš než kladně nabité, záporně nabité jonty, je to spíš o tom, jestli já o něčem vím a jestli něčemu věřím nebo nevěřím. Jsme zpátky u té psychiky a u té víry, obávám se. Dobře, ale vždycky, a je to měřitelný, že tam je nárůst těch záporných. Ale vždycky se samozřejmě to snažíme změřit, protože jsme lidé. A máme velkou touhu to změřit. To ještě neznamená, že je to nezbytně změřitelné, že je to správná cesta. Nebudu ti to brát, třeba jo, může být. Rozumím, ale rozumím. Jako spíš si myslím, že bych v tomhletom případě se přikláněl k tomu, že pořád fungujeme na principu víry a nevíry. Pojďme k dalšímu dotazu. K dotazu. Je to Irena Lukšová nám píše, že už nám příště nepošle ani korunu. Jo. A já se vám nedivím. Ano. Kočička, která má o 1/7 víc než máš ty v názvu skupiny. Tedy, ano, ona se bude 777 kočička. Ano, tak doporučila. 777. Ano, doporučuje nám, abychom se pokusili udělat společné vyšetřování, bylo by to asi zajímavé zjištění. Já myslím, že by nás Jaroslav musel zákonitě zabít po čase. Takže nejsem úplně jistý. Nebo to, jestli by se něco dělo třeba, že? Tam bychom došli k tomu, že bys to mohl konečně v praxi vyzkoušet na tu čerstvou mrtvolu dát tohle, víš? Ježíši Kriste, to jsou Mára Kříženec. Je pravda, že v Brně nestraší, protože nikdo neví, kde se Brno nachází? To je takový moc pražský fór. Kémo, nesi z Prahy. Nesi z Práglu. Kémo, nesi ty z Práglu na hodou, vole. Ano, tak ano. Je, že? Typl bych si to. Ano, ano. Z Prahy. No. Kémo, nechlače ten vaser, šio do tého morgoší, jo? No, to je ono. Cože? Vůbec nerozumím. Ty ta naša z Brniska, že jo? Pí to pomalu, je to studený. No, přesně tak. Pochopitelně, že jak na jedné straně vyvoláváme, jak si tyhle ty reakce, na druhé straně jsou tu opačné reakce. Umřel mi otec, když mi byly 2 roky a chtěl bych se s ním nějak spojit, třeba přes Spirit Box. A má pocit, že je tady? Trochu se bojím, že se něco pak může stát, no. Třeba že tu začne pak strašit. Ne, já bych řekl spíš jinak. Já bych řekl, z jakého důvodu chce se s ním spojit. Proč? Pravděpodobně, protože ho nikdy neviděl. No, byly mu 2 roky, nebo asi to je velmi logické. Já vím, ale teďka po té době, když mu umře ve 2 letech, teď je mu kolik? Třeba, já nevím, 20, 30, jo. Tak proč po tolika letech chce, i kdyby tady byl ten otec? Možná jako, chce celou dobu. Ono totiž, ta komunikace je možná, pokud tady zůstal. Pokud tady nezůstal, tak není o čem mluvit.
Jo? To je ten problém jediný. Protože mě volají lidi kolikrát, říkají, hle, umřená maminka, je to 2 měsíce, prosím vás, šlo by přes ten spirit box se z ní spojit? Říkám, a jaký máte poznatky o tom, že tady zůstala s váma ještě? Jo? Oni řeknou, u nás vůbec nic se neděje, ale my bychom to chtěli, protože s ní chceme mluvit. Já říkám, no tak to nepůjde. Jedině v případě, že by tady fakt zůstala, pak je to možný, jo, pak je to možný, ale pak bych nevolil Spirit Box, ale volil bych třeba ten systém, to EVP, že bych vzal ten záznamník, jo, dal bych otázku a nechal bych ten záznamník a pak bych si ho dal do nějakého editoru zvukového a tam bych si zkusil odstranit ty šumy, které tam nemají být a vyzvednout si ty jednotlivý, jo, prostě ty úrovně. Prostě vyčistit stop, a zesílit ten signál. Vyčistit, zesílit signál a někdy se stane, že ta odpověď přijde, ale není to zaručený. Toto nikdo nemůže zaručit, že řekne, hele, já teď k vám přijedu a normálně maminka je mrtvá, tak ona mě bude odpovídat. Ona musí chtít, to za prvé, já nemůžu do nikoho nutit nic, prostě nemůžu toho člověka ani nutit, nebo toho mrtvýho, nemůžu nutit tu duši, aby odešla. Nějaký vyhánění, to taky nejde. V podstatě bychom asi mohli říct, nechte si, pokud máte od koho nechat vyprávět o tatínkovi, tak si o něm nechte vyprávět. Bude to daleko myšlenky. Lepší, ano. Spolehlivější. Protože zkoušet takovéhle metody, to jediné, co se stane, že vás to vlastně bude trošku stresovat a pak nakonec ten výsledek buď nebude žádný, nebo se budete stresovat, že budete mít pocit, jestli na sebe něco přitáhnete, což se reálně nejspíš opravdu nestane. Ale jenom ten pocit už bude dostatečně nepříjemný. Nechte si o tatínkovi vyprávět, je to úplně nejlepší. Tak. Pojďme si to podál. Zdravím, má strašení něco společného se satanem? To už je zase další parketa, tady tohleto. A strašení, ono pak už to není strašení, ono tam působí za první ta lidská psychika, jo, v negativní formě ale. A opět tam působí zase, že jo, víra těch lidí. Ale opačně. Je to o víře, je to tak. Ale rozhodně myšlenky lidí, který něco vyznávají, soustředí se na něco, tak můžou prostě se nějakým způsobem zhromažďovat třeba v nějakém místě nebo něco a to místo může potom dávat něco hodně špatného. Těch případů je hodně. Jo, dokonce jedna byla to taky nějaká lovkyně přízraků z Ameriky, jo, která šla do nějakého baráku, kde se děli nějaký satanistický rituály a ona to tam chtěla vyčistit. A pak se jí stalo s jejím životem velice zajímavá věc, že prostě měla velký problémy, jo. Ale to bývá tím, protože většinou oni používají, jakmile se použije někde lidský materiál při nějakém obřadu, tak je problém. Jo, když použiješ krev při obřadu. Jo, takhle. Jo. Já jsem teď chvilku přemýšlel nad momentem lidský materiál. To je jedno, jakýkoliv lidský materiál. Bez legrace. To ono, co jiného bys... Vlasy můžeš použít. Jo, takhle, cokoliv. Aha. Jo? Tak jakmile se to dá, třeba na zem se namaluje nějaký symbol nebo něco takového, a sejdou se lidi, kteří v ten symbol budou věřit, jo, tak díky té krvi to má daleko větší intenzitu, má to sílu. Protože samozřejmě to může ovlivnit celý okolí, ale hlavně člověka, který tam přijde. Jo, tak nejenom jeho strach, který z toho má, že protože ten strach je automaticky z toho, jo, ale může ho ovlivnit i to, že prostě je to o tom, jak zaseješ, tak sklidíš. Jo? Takže když tam někdo něco zaseje, tak někdo může přijít a sklidit prostě něco špatně. Je zkrátka dobré nehrát si s vlastní psychikou někdy no, za žádných okolností? Ano, ano, konkrétně tady s tím. Ano. To.
moderátoři by měli přestat skákat do řeči hostovi s primitivními komentáři. Já nic jiného neumím, já se omlouvám. Přesně tak, ale my máme jenom primitivní komentáře, vy se na nás díváte poprvé. Jestli ano, tak teď jste zjistila, Just Bianca, tak asi zjistila, že máme opravdu jenom primitivní komentáře. Ano, nic jiného neumíme, je nám líto. Ale když chcete perfektní primitivní komentář, stačí přijít za námi. Možná vám nějaký napíšeme na míru, ale to se ještě uvidí. No, tak, pojďme dál. Domadel 8 nám poslal někdy před časem 49 korun, kterých jsem si vůbec nevšiml a nikdo si jich nevšiml. A měli jsme mu poděkovat a neudělali jsme to. Hrůza. Děkujeme, ale Márovi Kříženeckému jsem děkoval to a musí, to byla ta otázka, ano. Protože se nikdo neví, že se Brno, kdo ano, se tam nachází. Ano, přesně tak. Když v Brně nestraším, proč je plné strašidel? Okay. No tak nic, to můžeme říct, v Praze to stejný. Jako. Ale v krtku straší určitě taky, si myslím. To je dost možný. Ano, ovšem žádný Pražák neřekne krtek. No protože to neví, co to je ani, že? No, samozřejmě, že ne. Žádný Pražák to v životě nepoužije. Protože metro, že jo, metro. Tak já to vím, ale já nejsem původně Praha. Metro, protože to stavě, metro stav. To ne, to je podle sovětského vzoru. No je to, no, je to pravda. No teď už ne, No ty nový stanice už ne. To ne, ale já myslím celkově ten název. Já pamatuju ještě ty původní vlaky. To já no, to byly, taky, no. To byly stroje ECS, ty čínský mašinostrojný komplex a to byla taková zvláštní věc, která ještě v roce, kdy se to sem dobře, zavedlo. Dobře, takže hele, Praha, no. Brno necháme být. Takže vlaky necháme taky, jo. Posuneme se. Dneska to není o vláčcích, ne. Jo. Já bych si moc rozpovídal. Neříkej nic o vlacích, Když začneme mluvit a strávíme tady hodiny. No. Já už tečím. Ano, děkuju moc za odpověď, pane Drábek, měl bych ještě jeden dotaz. Stalo se vám něco, co vás při vašich vyšetřováních, obřadech a tak dále hodně poznamenalo? Jo, stalo. Stalo a dost nepěknýho, takže prostě někdy člověk se dostane do situace, která se nedá moc vysvětlit, jo, jakýmkoliv způsobem a... kromě vyčerpání energie a ještě k tomu, že vlastně jsem pokoušel něco, co jsem pokoušet neměl. Vždycky už bych to neudlal. Stalo se mi to v Praze, jo? Konkrétně na Pařížské ulici, kde jsme byli vyšetřovat a přišla tam zvláštní paní, zvláštní entita, jo? A požádala mě, jestli může přeze mě nějak se projevit. No a pak když to nahrávali vlastně na kameru, tak tam bylo, že já jsem opakoval, jsem tady dole ve sklepě, jo, úplně jiným hlasem, to bylo taky. A potom město dostávali, jo. Protože jsem byl mimo tady ten svět, takže to se může stát a je to nepříjemná zkušenost, ale zase důležitá zkušenost, jo, abych takovou krávovinu už víckrát neudlal, asi tak. A nikdo z nás samozřejmě, jo. To člověka potom varuje a takový blbosti se prostě nemají dělat, no. Tak, jinak když to vezmu jenom stručně, na Slovensku určitě budeme někdy natáčet, to jenom tak, abych tady zmínil dotaz. Taky jsme byli, no. Tam někdo zdraví pana Karla Drábka, tak nevím, jestli seš to ty, nebo... Karel nejsou, ale nazdar. Faninka Hana z Brna, ano. Tajemství a záhady. Pánové jsou takový nevěřící Tomášové. Rozhodně, samozřejmě. Ano. Proto děláme, co děláme. Mm-hmm. Jinak by to nemohlo fungovat. Tady je krásný dotaz. V a d a z v d h z t a v b f h d ž a tak dále. Děkujeme za tak inteligentní dotaz, který nás obohatil. Ne, a rozhodně na něj budeme velmi vzpomínat. Někdo má si kočku a proběhla, bych řekl, po klávesnici. To tohle nebude dělá... kočka, protože to je v a d z, to je všechno tady ano. Kolem na jedné ruce. No to by, hele, to by z druhé strany. Musela stát na jedné pacičce. Může. Jo, to můj kocour, když dělám na počítači, jo, tak vždycky se postaví na místo a takovýhle výtvory umí. Aha, no tak takže jo, tak... buď to byla kočka nebo jiné domácí zvíře. Jo? Třeba křepelka. Vysvět...
křepelka, nevím, jo. No, málo kdo chová křepelky dneska, ale no, vlastně slavějíce na klávesnici. Nebo... Had to mohl být, protože had takhle se jenom stočí do kolečka. No, nic. Malý had, no. Tak, ano, malý hádek takový. Tak, máte doma hada? Krištof takový. Ano. Nejhorší je, když napíšete takhle dotaz, který souvisí s předchozím dotazem, ale my už nevíme, s kterým předchozím dotazem souvisí, takže když se ptáte, souvisí to i se sny, vlastně, ale problém, že nevím, co úplně a nejsem schopen občas to... Občas mívám živé sny, zbudím se spocená, dobře, v tom snu se plížím nebo skrývám, nesnesu filmy ani aha, dokumenty z druhé světové války, cítím se jak ve svěráku. Děje se to řekla... jenom, když přítel není doma a spím sama. Nikomu jsem to samozřejmě neřekla, protože deprese, nemá oporu. Nemám, cítím se běžně naprosto vyrovnaně. A sny jsou co? Sny jsou vlastně vybíjením událostí, které jsou zaznamenány v mozku. A ty události nemusí být jenom z minulosti, můžou to být poznatky, třeba člověk vidí něco, nějaký děj, film nebo něco takového, zanechá to tam paměťovou stopu, no a ve snu se to vlastně jakoby vybije. Pokud se zdá sen, tak se ho vybije. Horší je, když se sny nezdají a ukládá se to a pak člověk je ve stresu. No, ono v průběhu toho snění, což je alfa hladina mozku, dochází ano, vlastně ke kopírování těch informací z krátkodobé do dlouhodobé paměti. Ano. A u toho ano, probíhá taková jistá selekce a ten mozek si z toho vlastně jako skládá různé jako podivnosti, aby mu to dávalo logiku v tu chvíli nějakým způsobem. Takže většinou je to věc, která je založena na něčem, co se stalo, většinou velmi nedávno tomu dotyčnému člověku a pak se z toho skládají různé věci. Můžu podotknout k tomu pro paní, že taky je podstatný, na jaký místě spíte. Jo, pak když budete spát na nějaký prostě geonam anomálii, to znamená třeba na vodním pramenu, tak tam bývají děsivý sny a různé takovéhle věci. A ten manžel je vlastně dobíječ, jo, dobíječ jako baterka pro ní, proto se to neděje v jeho přítomnosti, protože ona má pocit klidu, je vyrovnaná, protože má vedle sebe někoho, kdo ji nabíjí, kdo ji vlastně předává energii. Člověče, já mimochodem jako velice často spím jako na chalupě, kde jsou kolem asi 4 prameny a z toho jeden je přímo pode mnou, protože je ve sklepě a mně se tam spí úplně nádherně. Tě. Super. Jo, studna je pod tebou jako. Taky. No, tam, záleží. Takhle, tam je ve sklepě, ale... to není studna, to je, tam je normálně pramen. Regulárně rozumím, ve sklepě rozumím. Prostě je tam jako opravdu pramen a ještě asi 30 metrů vedle druhé a dalších 10 metrů vedle další. Jo, ono tak, takový, voda jde jako... od severu na jih, jo, to je takový nepsaný pravidlo vždycky. Jo? Od severu k jihu. Tyjo, tady to jde opačně, ale tam je spát. Pozor. A podloží, skála, ta je uložena pod úhlem 62 stupňů. Jo? To je jako prostě, skála je vždycky 62 stupňů? To je daný, stupňů? Přesně tak. Jo? A co, ty štíty horský a podobně? Skála tam v podloží, která je vždycky úhel 62 stupňů. Skála v podloží. Proto, když budeš měřit třeba zónu někde přízemí, tak to stejný naměříš i nahoře, protože v tým úhlu vlastně ona se šíří, jo, až třeba do 10. patra. No dobře, a co třeba, jako teď se podívejme se do Chorvatska, ostrov Brač, to je celý jedna velká vápencová marmorová skála. Nebo pak, kompletně. Já taky, vím, to nebo pak, jasně. No. Jsem tam takže to vždycky nemůže být asi 62 tam to, stupňů. Přesně, to je blok, tam je to všesměrově. Ne, podloží, podzemí, co je vždycky ten úhel 62 stupňů. Jo, a tam je to prostě celý jeden velký šutr. Jo. Tam jako, to je prostě masiv. Je, ale vždycky je to pod tímto úhlem. Jo? Dobrá, tady už bych se trošku ztratil a myslím, že bychom se postupem začali ztrácet všichni, protože tady sedíme neuvěřitelné. Tři hodiny. Hodiny 11 minut. Hmm. No. Což myslím, že je jako taková, to není hranice. My už jsme dávno za hranicí. Přesně tak, my už jsme dávno za hranicí. Takže, my jsme dávno přešli na druhou stranu. Ano, přesně tak. Během streamu s Jaroslavem Drábkem jsme přešli na druhou stranu, což je velmi, velmi hezké. To by se rovno takhle titulek. Mohli bychom také použít na závěr citát z videa Jaroslava Drábka, kdo nehrabe, komu nehrabe, hrabe proti nám a tak dále. A další, dobrý, to se mi líbí. Ano, já jsem se tady poznamenal, protože to se mi velmi líbilo. Každopádně,
My vám moc krát děkujeme, že jste byli s námi. Děkujeme Jaroslavovi, že k nám přijel. Přijel k nám z Brna, proto se nám tady objevily ty vtípky na Brno, jo, pokud to někdo nepochopil. Hlavně mu děkujeme, že s náma vydržel. Přesně tak, protože víme, že s náma není rozhodně jednoduché vydržet. Úplně v pohodě. Tak. Kdyby měli dotazy, ať mě napíšou do mailu. Milé rád jim je odpovím, nebo můžou přímo zavolat. Není problém. Můžeme se pobavit. Rozumně. Ano, vždycky rozumně. Slyšeli jste to sami? Tak. Díky moc, že jste s námi byli a my se budeme opět příště u dalšího streamu těšit a vy se můžete děsit. A sledujte videa. Vždycky. Že jo. Vždycky.